Dámy a pánové, vítejte u 94. dílu našeho breakdownu. Já jsem teď se opravoval, že řeknu lépe ten úvod, ale s tím jsem ho znovu zapomenout, takže máte smůlu, úvod nebude. A půjdeme asi rovnou na komenty, jsme trošku v presu časovým, výjimečně ne kvůli mě, ale dneska trošku kvůli Radimovi. Aspoň jednou to hodím na někoho jiného. Jsi přijel pozdě o 15 minut, takže o 15 minut. Ne, o 7. 10. Říkal jsem opět, ale pak jsem se... Dobře, pojďme na to. A já děkuju tady principálovi za telefon a Dučí z komentáře. Takže v první řadě Dalibor Voborník, čau, nám poslal další kilo. A že ještě je to příspěvek pro pana Bartoše na kemp na Honzu Sinici a ten potřebuje dotlami moc. Yes. A hlavně jak si o tom začal mluvit, tyhle, tak to skáče furt. Mě víc, ještě teďko. Dřív mi to... Jsem se ho zbavil, tyhle, skákali mi tam sice nějaký sračky, ale teď, jak si o tom začal mluvit, tyhle, tak zase on zase iniciativa. Nás poslouchá hajzl, tyhle. Je všude, hele. Fanušik. Nemáte ho v mobilu někdo. No, jestli vydělává takovou vatu, jakou tvrdí, tak ať pošle nějaký donate, no, ne, jinak mu nevěříme. Zbyněk Kocian, moc děkuji za další skvělý díl a k tomu losování pravidel. Viděli jste film Red Belt? Neviděl. Kdysi dávno, asi no. Jo. Ale pamatuju si prd. Že z prostředí BJJ a MMA taky neviděl, ale Renzo Gracie teď dostal korálový červený pás, ty vole, který je asi za, ty vole, to nechci zkazit, nějakých 25 let, když máš black belt, tak můžeš mít korálový teprve. A bylo tam něco, že jste losovali i nějaký jakože negativní... Jo, jasný, hele, věci, když, že... jasný, že je tam takový koncept, že si losuješ kuličku a když tasíš černou, volí se tam omezení, bojí jednou rukou nebo nohou. To je parádní. To je update k tomu tým losování pravidel, ještě si vylosuješ končetinu, kterou můžeš používat. Blbě, když si vylosuješ taekwondo a vytáhneš si, že můžeš jenom ruce, že jo? To je takový kaluba s jednou rukou. Neporazitelný stejně. Adam Audi se nějak rozjel s donatama, tak my jo, moc děkujeme. Jsem. Tady čtu komentář se dvěma kilama. Za jak dlouhou dobu myslíte, že bude mít OKTAGON vyšší číslo v číslovaných turnajích než KSV? Čím to vůbec je, že OKTAGON v menší zemi pořádá turnaje častěji než KSV? Aspoň mě to tak přijde. Kolik má KSV? 80? 80 těch číslovaných plusů, takže ze začátku ty, který se jmenovali jinak, takže... Highway to Hell a podobně. Ne. Jaký měli názvy Poláci? Ne, oni neměli, tam bylo nějaký na začátku Reborn, Elimination, když byly ty pyramidy, že jo. Kurva jedna, kurva dva, kurva tři. A hlavně oni na začátku, že jo, já nevím, kdy oni odstartovali první 2004 nebo 2006, něco takového, dělali jenom dva eventy jako dlouho do roka, potom to zvedli na 4 nebo na 5 a OKTAGON vlastně jako se rozjel a dělal, já nevím, 6, 7, něco takového. No, zhruba si myslím, že a teď to vychází, že bude dělat jako každý měsíc to samý, teď dělá KSV, takže ono dohnat to bude těžký, ale může se OKTAGON jako o něco přiblížit, ale že by je předehnal někdy teď v dohledné době, to si nemyslím. Hodně se teď řeší, že poslední díl byl dost zábavný. Co jsme takže za všechno jsme si dělali prdel. No. Tak nějak jako nejjednodušší a asi to zabírá. A musím říct, že já jsem se jako sám vařil na svým vtipu, to je vždycky nejlepší na tom roztočení toho Lilliputa a poražení těch ostatních tím jedním. To mi přišlo fakt dobrý. Radek Šťastný, 250 kaček. Merci. Díky. Posílám vám podíl 10% z mé výhry na Gejčího. Co říkáte na jeho kolekci bonusů a jak to vypadá s návratem Davida Dvořáka? Pokračujte v dobré práci, chlapáci, a samozřejmě kolo se opět roztáčí. Tým Pereira. Mm-hmm. No takže, v první řadě, co říkáme na kolekci Gejčího bonusu, působivá, dost dobrá a dost zábavný zápasy zatím stojí. 11 bonusů, 11krát, 50 tisíc. To je solidní. Jenom na bonusech, to je prostě. Plus má, jako, myslím, Tesla teď už dobrou výplatu, takže má zarobeno, no. Návrat Davida Dvořáka je asi v nedohlednu, ne? Relativně. Já si myslím, že teď on řeší tu, byl na tom výcviku, nebo já úplně jsem teda nepostih jako nějaký širší kontext, ale říkal, že bude máte k těm aktivním někde zálohám vůbec. Jo, že vždycky přidává akorát tohle. Jo, no, chtěl se jako chce být členem aktivních záloh v rámci nějakého výsledku, jo, pokud něčeho takového, to se povedlo z toho, co jsem viděl. Což si myslím, že ale pokud je schopný absolvovat tohle, tak by měl být víceméně schopný i trénovat, takže možná se to potkává s začátkem přípravy. Je to pravda, mohlo by to tak být.
On tam měl vlastně tu ruku z toho posledního zápasu, ale mohlo by to být v pohodě. Vzal ale... příklad s Tima Kennedyho, ten taky kaloubil přípravu vždycky, když byl na nějaký misi nebo někde takhle. Tak... Ale žádný blížší info zatím není k dispozici vůbec. Děkuju. Dalibor Voborník poslal další kilo a píše, že děkuje za to, že jsme ho vypucovali za Petra Jana. Tady minule četli komentář, kritiku beru a díky za info. Na mě prostě působí zvláštně, akorát teda kritiku jsem na něj od zápasníků našel, ale chápu, že 100 lidí, 100 názorů. Tak se ještě ptá na názor na Fizieva, za něj skvělý hřezník, ale jestli o něm víme, jaký je člověk. Potkal se s ním? Potkal jsem se s ním, když vedl tréninky, jmenoval se to pro kickboxing ta hodina, tak byly to hodně o strikerských kombinacích, což bylo pěkný zpestření v rámci Tajska, kde ten tajský box je vedený tradičně. Tohle ty byly hodiny vedený víc jako evropsky nebo západně. Tréninky vedl jako peckově a býval tam okolo týmu Valentíny Ševčenko v té době. On je taky Kazach Kyrgyz. Takže jakoby byli původem, byli okolo sebe. Takže za mě jako minimálně z tohohle toho malýho, což nemůžu říct vůbec nic, tak fajn. Co říkáme na případný zápas nebo případnou odvetu Justina Gaethjeho s Poirierem? A druhá otázka, jakožto znalci kultury, jak hodnotíme Party Harder? Já jsem to ještě neviděl. Já taky. Neviděl jsi to ještě? Možná to moje očekávání bylo to moc vyšší, ale je to furt dobrý. Ale spíš se těším, má být nějaká ta nesestříhaná verze, tam podle mě to bude o trošku lepší. Jak je to dlouhý normálně? No hodinu a tři čtvrtě právě, jako už takhle. A přijde mi tam, že občas tam jako chybí takový pasáže, že tam asi byly nějaký vtipy, které úplně neprošly na Netflix, takže... Jo, ono už je na Netflixu. Ale to bude jako nakonec dlouhý, jak pán Prste. Ale... A ty jsi na tom byl v kyně? Ne, já jsem to viděl až teď, minulý týden jsem na to koukal. A tam byla ta nesestříhaná? No, tak jako si se tam taky projdou teda jako různý jako věci, ale myslím si, že ten Netflix přece jenom něco nepustil a údajně má být ještě nějaká jako rozšířenější verze. Ale je to jako, hele, vypneš hlavu a tohle to je prostě ideální film, to je primitivní humor, miluju to. Zapínáš hlavu někdy u telky doma? To ani nikdy koukáme na nějaký, jakože, nevím, dokumenty nebo na nějaký takový jako deep MMA seriály. MMA letem světem není dokument, vole. že jako musíš přemýšlet na těch souvislostech, ale jinak to. Hele, Jirka Halby píše, že právě píše ze sledování. On byl na sledovačce? Nebo no prostě podle mě ne, jakože koukal taky. Jo. Jakože, ty slovenští komentátoři, to je fakt něco. Jako říct, že bojovník mu přijde jako wrestler podle toho, jak vypadají jeho záda, to je fakt moc. To samé chválit Lajošův postoj po celých 10 vteřinách boje. Příště budu hledat, kde sledovat jinde, takhle se akorát naseru. Díky za super zábavu. Tak, My jsme to jako, nevím jestli naštěstí, ale měli tak jako tlumeně trošku ten zvuk a byl tam takový jako družnej hovor po celou dobu, takže to nebylo úplně jako, že by to bylo prim, hrál ten komentář. Já říkám, já už jako když koukám sám, tak co můžu, tak koukám na Fight Passu jako v originále a samozřejmě hlavní karty s tím, že jako ten komentář už tak nějak jako nevnímám a počítám s tím, že jako mi to asi úplně nic moc nedá, ale musíte počítat s tím, že prostě jako ty kluci za to mají úplně minimum čehokoliv a je to takový, jako že to jako jdou spíš pro dobrý skutek, že to komentujou. Ale že Lajos má dobrý postoj, asi Fero Fodor věděl už před zápasem, takže... Jo, to je jasný. A víc zrovna u toho Lajoše bych to bral, jako, že si prostě přece jenom ovlivněný a přeješ mu to, takže tam jako, když se to směřovalo k Lajošovi, tak je to úplně jako logický a nevím, jako já bych to prostě, říkám, nechci to nějak kritizovat, protože vím prostě, co ty kluci za to mají jako peníze a co je s tím spojený, jak dlouho tam sedíš a všechno, takže to nechci nějakým způsobem kritizovat a jako kdo chce, tak se najde nějakou jinou cestu a kdo ne, tak nějak musí to vydržet. Na typ sportu bez komentáře. Nebo no, asi jo, jako taky by to šlo. Prostě cesty jsou. Martin Štěpánek, ahoj, měl bych pro vás video odborce, který se do hloubky zaobírá dobovými gladiatorskými zápasy. Možná by vás to mohlo zajímat, je tam spoustu zajímavých informací, bohužel mi vám to nejde sdílet přes Messenger. Poslali jsme si včera, poslal nakonec screen, nevím, proč to nešlo poslat prostě do zprávy, jako na Facebooku, ale už se to dostalo, že na to mrknu. Shodli se tady s náma lidi, že fakt nechtějí profi zápasy v Clashi. To někdo říká, jo, pak jste řešil vaše danění, vole, a teď to si pročtěte, když taky si vás zajímá danění sázek, je tady hodně názorů. Já jsem to našel. Já taky. A kdo měl pravdu? No, jakoby dá se říct oba zase klasicky, protože jeden mluvil o voze, druhý o koze a každý jsme se tak jako měli svoji pravdu, takže tentokrát je to plichta. Ty vole, to je asi poprvé, co jste si takhle jako... Jinak ale typ sport má uvedený na stránkách, že i výhru nad milion danějí oni.
Adam takže... Audi, 150. Takže musel vytáhnout ještě ten nožík. On se rozjel právě. No. Musel, no, tyhle, měl jsem pravdu. Ale vždycky dá další otázku, on je vychytralej. To je v pořádku, jo, jsme to asi OK. To asi je v klidu, no. Nebo prostě spoplatníme každou otázku, nás to pade. Jsem to chtěl říct, jako, že časem to přejdeme do toho režimu, že se budou číst jenom prostě zaplacený otázky. Se a... bude ptát jenom trby. Pod tím kuci a kole. Tak počkej, jak víš, vole, kdo z nich je a není trby tady v komentářích. Hele, máte v hlavě nějaký památný trash talk na české scéně? Za mě by to byl třeba trash talk Filipa Mocka na Dejáka s Palačinkárnou, škoda, že od toho Filip pak upustil, nechal to vlez do hlavy. Tak i trash talk Filipa Mocka ze Soboty byl super. A... to je Ivan. Jo, no. Děkujeme, že přišel na sledovačku. Kluci narazí na sledovačku, kde byl Máca středem pozornosti, evidentně. Hlavní postava. No, paradoxně Kuzník si dal chálečku a už to pak jako... už nebyl středem pozornosti, ale Máca. Ten to tam držel, no. Každopádně trash talk. Když hledal zásuvku, byl dobrý. To bylo taky super, jak tam zásuvka tam žádná nebyla a ztratil peněženku, vole, přitom. Ale byl v dobré společnosti, takže no. Peněženka se našla a ostatní věci zůstanou jenom mezi námi. Cesta následovačce. Každopádně český cesto. Já jsem nad tím přemýšlel, já jsem tu otázku viděl a vlastně mi došlo, že jsem, jako mě nenapadá úplně nenapadá, nic, co bych jako, co tě napadá? No mě úplně stěžejný připadá ten Pínův s Carlosem, jako kdy se tady vlastně odehrál nějaký trash talk, který byl vidět. Jo, jak přijel tím autem a takový ty... Hodziny. Hodziny, budíka... Že to byl jako takový ten začátek úplně prvního, dá se říct, že ostřejšího trash talku. Nemá to na hlas? Možná mě zesil. Teda zeslab. No, radíme, je to těžký, protože on záleží, jak moc tomu dává energie. No, ne asi. Tohle bylo s energií. Takže? Takže tohle z toho jako... myslím si, že bylo jako takovým tím průkopníkem toho trash talku u nás. A ono dřív i jako Carlos s Monstrem, když byl ten jejich zápas, tak to bylo taky vyhrocený, ale nebyl tam zase jako úplně před tím zápasem ten mediální prostor, který vlastně začal až tady u toho zápasu s FixFM mezi Carlosem a Pínem. Mě jako nenapadlo nějaký, že nevím, prostě znáš třeba ty Conorovi a Conor je úplně zase extrémní jako případ, ale že znáš takový ty hlášky, že to prostě rozbil a že mi tak si vzpomeň na Conorovo hlášky, můžeš tam dosadit Magarda, jo, prostě. To jo. To ale že mi nepřišlo na mysl, že by někdo někoho jako víš, tak jako setřel nebo že a to tady nikdy něco, nebylo no, jako no právě jako ale to jako počátek si myslím, že tohle. No. Tak ono zase ti trash talku jako nebylo tolik, že jo? Byl Carlos s Kinclem ještě no, můžeme považovat ještě dávno, Jana Janku, no. Jak strčil do toho. Tí kráso. Ale ten se prolít. Že jinak zase takový, jakože na těch tiskovkách dobrý, jako chytějí se třeba, ale že to je úplně jako minimálně, většinou jsou takový jako generický věci relativně, že nikdo nejde do toho, já nevím, můžu si představit, jakože někoho trefíš nějak něčím osobním, nebo takový, jakože nejdeš úplně třeba do rodiny, ale na tom pomezí, že hrábneš někam do nějakého citlivého místa, to myslím, že se neděje jako na naší scéně úplně. Ne, ten Carlos s Patrikem teďko. No. A to bude, furt mě přijde, že jako, ten Patrik by do toho mohl jako šlápnout víc a vždycky to je takový jako dloubnutí, lehoučký. Tak Patrik jako je celkem inteligentní, no, jasně, nepotřebuje jako to úplně do toho. Ale že se můžu představit, že prostě jako kdyby tam byl někdo jiný, tak jako na toho Carlose máš těch nábojů spoustu, který se můžeš střílet a že se to jako že neděje. Vlastně Carlos má štěstí v tom, že jako za týhletý situace plus ty situace, které se děly vlastně na konci roku, tak má teď soupeře Patrika, který toho de facto nějak nevyužívá. Na druhou stranu, třeba když jsme u Carlose Ilič, tak ten to zase jako přetáhl úplně, to, jako to se mi nelíbilo, že to bylo jako to byl hlavně člověk, který o té scéně vůbec jako nevěděl to, no, a najednou vytáhne tady to video zrovna. Na polovinu, ale. Nemůžu na polovinu, protože pak ho neuslyšíme vůbec. Já jsem řval teď, jo. Ne, v pohodě. Máme ještě postprodukci, tam jste dorovná. No, takže jsme došli k tomu, že vlastně... Většinou je v komentářích, že mluvím hrozně potichu. No, ale teď, jo, ale no. To takhle nevybalíš, vole. No, buď rád, že mám tu energii, tyhle. Hele, je kolik, 6 ráno, tyhle. Děkujeme klukům z Monstrum, že nás nabili takhle, tyhle. Spíš nám zkuste vy i třeba dát nějaký tip, jestli jsme něco opomenuli. Mě ještě teď bavil hodně trash talk zakladatele Red Face vůči Carlosovi. Patrik Fejcha, jo? Ten rozhovor, jak si posílal. Jo, jo, jo. Ty krávo, to bylo výživný. Tak to nebyl trash talk, ten to prostě tam vybalil do rozhovoru. Jo, no, František Halíř, jaký máte názor na King of the Streets?
přísný. Přísný, no. Až moc přísný. Jakože tam jsou nulový pravidla, zápasy, beton, zápasy, boty. No ono nejenom na betonu, ono máš prostě těch destinacích. Na ohništi. Destinacích jako různých. To, na skle. A jako je to přísný, no. To. Mm-hmm. Ale jako zase, hele, proti gustu, jestli to někoho baví, tyhle, tak to. A líbí se mi ten Brian Hoy, že to dokáže kloubit jak s normálním MMA a ve kterým nedělá fauly, tyhle, že, který by mohl jako asi udělat, tyhle, když je navyklej na to King of the Street. Když to někdo dokáže takhle skloubit, tak jako proč ne? Že? A že bych si to jako osobně zaplatil a chtěl se na to podívat. Ty highlighty někdy mrknu, ale... Za mě je to jako, už takový moc, no. Že ale úplně tom. Ten turnaj mě nalákal. Adam Oudy poslal ještě pade a napsal vítězství. Vítězství. Yes. Děkujeme. Adam Oudy poslal 20 a napsal os. Adam Oudy asi se učil, jak se to děje. Teď si hrve vlasy, že nám poslal takový peněz. Já mám, my jsme si s Adamem i psali kvůli Hero Hero, říkali, že se furt nemůže k tomu dokopat, tak to asi chtěl dorovnat tímhletím. By the way, na Hero Hero jsem měl teď nějaký trouble s platbama, který lidem neprocházeli, ale všechno by mělo být v pořádku, pokud by to ještě někoho zlobilo, ještě tak mi napište a všechno by mělo být ready. Tak Adam Audi Kilo BJPčka píše. Yes. Tam bude ještě, ne? Ale už asi všechno možná. Všechno, no. Pak tady pár lidí ještě nadává na to, že jsem řekl to s tou Siri minulé. Jo, jo. A že jim to fakt začalo vytáčet některým málem. Tak... Že je to začalo vytáčet, nebo že jim to začalo vytáčet? Tak pošli tam ještě něco pro Siri. Jo. 312. Hey Siri, play. Ale já jsem se teď bavil, nebo takhle, to je pro nerdy na Harryho Pottera, ale můžeš si nastavit, že když řekneš Lumos, tak se ti rozsvítí baterka u iPhone. Paráda. No. Ale jinak mě moc věcí nenapadá, jak to využít. Můžeš si nastavit budík, aniž by si ťuknul do telefonu, to je super, ale když usínáš. Hey, a mám to nastavit lidem? No jasně. Hey Siri, wake me up at 4 a.m. Tak to doufám, že klapne. Tak doufám, že mi to teď neslyšel můj telefon. No, a tak ještě v rychlosti to projedu, sorry, že jsem se na tom zasekl, ale tady to ne, Adam Audi blok donatů. Jednoznačně nejvtipnější díl. Daním a smrti se nevyhneš. To jsem taky pochopil. A Clash by u nás neměl mít vůbec prostor, tak to vždycky bude mít prostor. U nás je vždycky vítaný Clash. Asi jdeme na to, co yes. bylo, ne? Takže jdeme na sledovačku. Ještě, že by měl být souboj Radima s Pavlem o experta na daný sázek. Skončil by plichtou, že? Jak to, že Pavel nemá prémium na YouTube? Ty jo, skáče jste... Já už toho platím, ty vole, ještě YouTube prémium, to už... A já víc to beru tak, jakože jako ty lidi, který chci podpořit, tak jako za tím podpořím, že tu reklamu jako nechám přehrát. Že, jako tam, když máš premium tak a přehraješ nějaký video, tak stejně z toho, jakoby, tak YouTube stejně něco dává jakoby mini provizi z toho, že fakt, máš zaplacený jo. premium. Okay. Takže to není úplně ten trouble, ale... Ale jako už... Já jsem se teď v mobilu mrknul tebe po dlouhý době, na co všechno mám předplatný, tebe, za co si všechno mi strhávají peníze měsíčně. Tebe, a já tam programy, které jsem rok nepoužil, tebe, takže... Musel jsem v tom udělat trošku pořádek. A ještě poslední, Kamilius, ten tady nám doplňuje, že Pavlovič je bývalý řecko-římský zápasník a k MMA se dostal přes hand-to-hand sambo v armádě DC, který s ním spároval fejky i říkal, že jeho wrestling je pasivní, používá ho jenom při obraně, takže jako Justin Gaethje, ale vlastně on Fiziéva hodil, co? To máme už první důkaz, že dík. Dal takedown, tyhle, Justin, pokolika, po 11 zápasech. Tyhle to už měl jedna z mačů, jo. Nebo po 10 respektive, no, v 11. Šílený. A ještě to udělal, kolik zbývalo, nějakých 20 vteřin do konce. To dal podle mě úplně na konci, ne? No. Něco takovýho. Aby se neřeklo, no. Teď ona. A tak. Už mě ty buzeranti nechají bejt, tyhle. Tak jo, tak co bylo? První, co mě napadá, byly páteční One Championship, kde jsem koukal jenom na hlavní zápas. Trby říkal, že na to hodně kouká a že jsou tam jako fakt nesmyslný finishe, oproti tomu, na co jsme zvyklí. A já jsem viděl ten hlavní zápas, kde byl Regen Ersel,
a ten měl odvetu s nějakým Sincamutem a myslím, že ve třetím kole naznačil pravačku, frér se natáhnul, dostal ošklivý spodek a ještě když se sehnul, tak dostal na cestu koleno, takže to skončilo a skončilo docela jako nepříjemně a Ercel teď má 21 výher v řadě, nevím kolik obhajob a poslední prohru má s Matoušem Kohoutem, takže nechápeš ty vole. A ještě žil na Heroes Gate na Palmovce. Tak jo, tak to je tak nějak asi nejzásadnější věc k tomu turnaji. Na příštím měl být Rod Tang, ale dneska ráno jsem koukal, že odstupuje, že je zraněný, měl jít proti Superlekovi o titul a nakonec zaskakuje za Rod Tanga, nevím kdo. Williams nějaký. Jo, ok, ne, jo, nic mi to neříkalo. No. Takže bohužel, no, pěkný zápas mohl být Rod Tang, mohl být champ. No, co bylo kromě UFCčka ještě o víkendu? Bylo něco zajímavého? Ne, nic. Myslím, že ne, no. Byl to, nebyl, že? Ten Williams, který naskakuje, tak je ten Williams, o kterém jsem párkrát mluvil. Šel na vratový zápas právě s Rotangem. A je to Danny Williams. Je to Danny, no. Takže, OK, to je velká pecka. Velká pecka, na co se těším. A už vám to nebudu skákat. Tak to skákej, jako, to můžeš, ty klidu. Musíš skákat, ty musíš dohnat. To, už jste byl jako dál v tom co bylo, a tak jsem to nechtěl úplně. Ještě jsme nezapočali UFC, takže klidně můžeš mluvit. Ještě můžu. No, kdo jste teda neviděl zápas Rotanga s Williamsem, tak si ho dejte. Danny tam naskakoval na 14-denní notice po nevím kolikaletý zápasové pauze a udali peckovou válku, kterou teda vyhrál Rod Tang, ale myslím, že jako záskok za něj je to naprosto... A kdy byl ten match? Upírající tak dva roky, dva a půl. Není dlouho. Není tak dlouho, no. Jdeme na UFC, ne? Můžeme. V prvním zápase překvapila Veronika provdaná za Dana Hardyho, takže Veronika Macedo Hardy, na kterou byl kurz přes 4 dokonce, teda před zápasem byla hodně podceňovaná. Ona se vracela z důchodu už a Miller prostě, když vyhrála ten Ultimate Fighter, tak ta vypadala hodně dobře. Ona má podle mě black belt v Tenth Planet, fakt je dost šikovná, takže hodně nečekaný, že to tak dopadlo a i ten kurz, jako podle mě, to bylo na místě prostě vzhledem k té situaci. A Hardy předvedla pěkný disciplinovaný výkon a pak říkala, že to vnímá... A ona byla vyhozená z UFC, nebo to? Nebo prostě přerušila kariéru? Podle mě se na to vykašlala, ona nebyla tak špatná. Ale že... Ona to měla v UFC 1-4, takže... Aha, odvolávám. Takže okay. A tu jedinou výhru teda v Praze? Ne, z Praze prohrála s Jillian Robertson. Prohrála, OK. A s kým vyhrála jedinou předtím? Poliana Viana. No, a tak to není špatný skal. To někdy u těch holek fakt si říká, že vytáhnou. A ona měla těžký soupeřky, jako našla s Ashley Evan Smith, Andrew Lee, Jillian Robertson, s Beou Malecky. Mm-hmm. Vyhrála s tou Polianou Vianou a teďkonc si připsala skalp Prospektu, no to, takže snad dobrý návrat pro ní. A říkala, že mít Hardyho v rohu, nebo Dana Hardyho v rohu, tak že to je cheat code, no, docela. Že to je jako to video Khabib, kde říká všechno Islamovi a přesně se to děje. A oni spolu nejsou dlouho, ne? Nebo jsou? Tak jo, oni už měli svatbu teď. No to vím, že teď měli svatbu. No to dává smysl tím jménem, ale já bych řekl 5 let třeba, 4. A dřív ho neměla v rohu. Já bych řekl tak 3. Třeba jako v té Praze, když šla s Jilly. To se ne, ještě no, myslím. Ale to je 2019, ale že jo. Tak to Hardy byl hlavně komentátor na tom turnaji, ne asi. Podle mě v Praze nebyl. No, ona podle mě nebyla s Roundtree předtím, náhodou, od Sedo, a pak s Hardem. To si nemyslím. Nebo? Dobře, že jo, najdi to? Ale... Už to je řízek docela, Roundtree. Kamil Roundtree. Si pamatuju, že Roundtree, když se zlepšil v tu jednu fázi, fakt že jo? No, asi spolu byli, no. Jo. Co jsi tam našel, nějaká pikantra styl? Jako, že jsou si jako blízko, jo, tak evidentně jako... Prvěl asi spolu. Jak nějaký OnlyFans jsem vytáhnu. Jakože OnlyFans, vole, Kakalela. Macedo a Roundtree společně. A Hardy. Ten to točil v té době a komentoval. To asi analytik. No tak to jsme si ulítli, ale... Tak každopádně jeden Hardy prospěl. To rozhodně.
Minimálně po té zápasnické stránce. Takže druhý zápas, o tom máme co říct. No. Lajos proti J. Herbertovi. Remíza, která, nevím, jako, asi to dává smysl. Určitě. Nebo dobře to vychází, ale spíš, že my jsme si jako na té sledovačce nevšimli, že mu vzali bod. A oni to tam nedali v ten záběr. Přesně mi to ukázalo, když to skončilo, že tam, že ho bere a ukazuje ten bod, ale podle mě to nebylo přímo v tom vidět, nebo nevím. Doufám, prostě že to ne, neví, no. Prostě jsem to neviděl, ale neviděl to nikdo tam z nás. A já myslím, že jsem byl jako celou dobu celkem upřenej na to, to a neviděl jsem, no, až potom. Což byl docela zásadní moment, ale teda na to, že to ukázali až po zápase, teda, tak zajímavý. No, každopádně teda Lajos tam měl hned v prvním kole ten cut. A jako na té zemi ukázal zlepšení, ale v postoji ty vole, no jako on tam Herbert hodně čerpal z toho, že byl fakt dlouhej a hodně dobře ustupoval. Když se dostali do toho klinče, tak to byla zase voda na Herbertův mlýn, takže... Jo, jako to je nejnebezpečnější věc, kterou má, no určitě. Ale i Lajos tam trefil nějaký laktě pěkný, takže hrál to svým. Sám Lajos ve vyjádření potom říkal, že lituje toho prvního kola, kde to jakoby trochu prospal, takže... Mm-hmm. To, vlastně tím prvním kolem přišel o tu výhru. Ale celkově ukazuje, že v té lehké váze prostě je to pro něj lepší a že neodchází kondičně v té polovině zápasu, že předtím třeba když šel s Landwehrem, tak tam si viděl, že už fakt jako není srovnatelný prostě ve třetím kole s tím prvním, no skončil to ve třetím tuším ten zápas tehdy. Já jsem tady, no ale že si tam úplně viděl jako, že má tu řeč těla jinou a teď si to drží celý ten zápas a dokáže ještě dokáže tlačit a udávat ten směr i ve třetím, takže si myslím, že tady to byl dobrý kariérní krok. A nevím, a viděli jsme už v minulém zápase, že Herbert umí pozlobit i takovýho topuriu, takže to nebyl určitě jako žádná dávačka pro Lajose. Já jsem naopak čet, jako všichni psali, jak Lajose zničí a tedy, což se nestalo, a myslím si, že nakonec jako relativně tu remízu jako lze brát jako nějaký úspěch prostě. No, kdyby tam nepřišel ten bod, tak prohrál. No, že? Říkám, tak jako, že prostě furt ještě remíza dobrá, co jsem teda ještě, ono je to asi logický, ale že když ty borci remizujou, tak vlastně mají jenom furt jako půlku vejplaty, jako když by prohráli. Ne, že nedostávají. Nedostáváš celou? Ne, vůbec. No win bonus, ten je pochopitelný, no, že tak, nedostaneš, prostě protože si nevyhrál. Dostaneš že? Základ prostě. Ale základ, já myslel jako rozpůlený základ. No ne, to jsem nechci, ale to, takže vlastně jakobys finančně si na tom, jak kdybys jako prohrál. To máš základ plus mediální povinnosti, což je docela přísný, no, ale zase někdo v těchhle z těch smlouvách má jenom, že nemá win bonus, že jo? Že má, no, jo, tak jo. Pro ně, když remizujou, tak je to pro ně jako jedno, že no to jo, tak to má, ale víš co, to má pár lidí, že to ty největší hvězdy, ty velký základy. Nebo jako, že mají jenom základ, jinak jako většina stejně jde na win bonusy, si myslím, že to mají půlený. Když dělám ty vejplaty, tak tam má jako dost už, jako třeba by si řekl, že tenhle bude mít win bonus, ale má třeba prostě fake spade. No, takže tam jsem to odbočil. Takže remíza nic neřeší ani pro jednoho z nich. Odveta asi spíš nebude, ne? Nebo jako... Tak oba mají další možnosti, takže a hlavně to nebyl zápas jako... Kdyby si asi jako chtěl tu odvetu. Jasný. Takže asi ani, nebo oba dva budou stagnovat v tom žebříčku a uvidí se, co dál, no. Pak tam byla ta Wood s Karolínou. No, tak tam bylo zvláštní, že to byl split, protože mi nepřišlo, že by Karolína urvala dvě kola ani omylem a Wood. Mi přišlo teda, jako když jsem na to koukal, že byla bita, tyjo, ta Karolína. No, a pak to dali split, no, nevím. Ty body byly hrozně rozlítaný, protože zase. Ale Wood, tak tam měla tři prohry v řadě a říkala, že teď to fakt potřebovala, že je to velký boost, no, na sebevědomí, protože když jdeš do zápasu a máš tři v řadě prohry v UFC, tak jako po té čtvrtý už asi. Tam se vyznamenal vlastně ten rozhodčí jeden, ten Sutherland, myslím, že se jmenuje. Tam to tam házelo zajímavě, no, celý večer. No a pak tam byl rychlovka, Hedley, Gordon, bylo konec za minutu a jednu vteřinu. To jsem ani nestihl tady. Je tam Gordona, jo, to jsou vlastně to. Jsem byl venku na občerství. Na balkoně. To byl spodek, ne?
Já nejsem si jistý, to byl spodek, ale... A ty jsi tam byl, jo? Šel, kde jsem to byl, ale celý ten večer je trošku to... Zmlze? Rozvostřený, takže... Každopádně ho dobil a čekal jsem teda, že Gordon potom, co předvedl s Mokajevem, že bude víc zdorovat, ale Hedli jako... No co podobal, ale nedal váhu, ne? Gordon. Gordon dal váhu, OK. Tak to byl jediný z celý karty, kdo ji nedal a převážel o 3,5 libry, něco takového. Jako, a vypadal dost blbě teda. A no. Pak dostal spodek, tak to se nedělo, že nevzdoroval. No. Já jsem ho teda zkusil na tiket za 4,26. Tyba, co kdyby, že? On nebyl špatný předtím, no, ale tady mu to nevyšlo a Hedli hned začal vyzývat Mokájeva, že on Gordona smáznul, zatímco on se s ním trápil 3 kola, takže... Tam měli mezi sebou takový to trash talk, ale vypadá to, že Mokajev nemá zájem jít s někým, kdo je pod ním a chce cílit. Ten teď celkově sebou, nebude moc chodit. No, k tomu se dostaneme, jako co má Mokajev v plánu. Strašný. Pak tam byl ten Duncan s Todorovičem, to bylo to zranění. Tam si skurvil ten to koleno, no, Todorovič, takže tam to skončilo hned. Nešťastný zápas a poslední zápas Ely Prelims byl Murphy se Santosem. Na body, kde jsem asi čekal trošku větší dominance toho Murphyho, nakonec se tam teda jako dost na to natrápil, na to vítězství, ale vyhrál na split opět. Mm-hmm. Ten Santos to bral zase 10 dní před toho a předvedl jako proto jsem právě čekal, že to, výkon, se toho Murphyho mám tak v hlavě jakože zajímavý prospekt a Santos mu to nedal zadarmo a když mu to nedal zadarmo, tak Jafel Filio s Mokájevem. Krásný zápas na to, jak Mokajev vlastně vletěl do toho UFC, tak teď se ukazuje, že... A tak to bylo jako něco ty... jako 11-0 versus 10-0, ne? Nebyl to tenhle zápas? Že byli oba neporažený? Nebo Filio. Ale že jako, že... Filio měl 13-3, nebo 14-3 a Mokajev 9-0. Tak to si pletu s tím zápasem předtím, ten proti Murphymu byl taky neporažený. Jo, ten měl 10-0, no. Aha. No a Mokajev samozřejmě teda nakonec vyhrál, nejvíce tam řeší, že jo, ta páka na koleno. No nejvíce tam řeší ještě to poklepání. Já jsem se k tomu chtěl dostat. A to bylo předtím. Že to jo, ale že jako, že nejvíce mluví o tomhle tom, ale v prvním kole tam evidentně to vlastně ukazuje na tom záznamu mezi tím, že tam jako docela jako klepal, když mu tam držel rameno. Mokajev pak přiznával po zápase, že jako kdyby, že se v jednu dobu nemohl ani nadat triko, jak má to rameno zraněný, takže tam jako je možná jako logický, ale zase Mokajev to hraje na to, že hele, když jsem neklep tu nohu, tak proč bych klepal jako rameno, což je taková jako takový trošku argumentační faul, jakože i když jako hele, jako klubou dolů, že neklep tu nohu, i když to je, samozřejmě se můžeme bavit o tom, jak moc to bylo chytrý nebo nebylo. No, Fred je odepsanej, tyve, jsi má hajzlou rameno i nohu teďko, tak... Když jsem viděl to koleno, potom tu fotku, jakože takový jako balón a přetrhaný asi lecos. Ale jako šílená situace, to už jako ten Filio, co si viděl, že tam přesně jako držel, když děláš krcení a... Už nemáš jak propnout. Napínal to, jak luk tu nohu a Mokajev to vydržel a prej čekal jenom až jako to, ale taky vlastně ten Filio říkal, že tam taky cítil nějaký, jako, že tam se řešil to poklepání u toho páčení nohy, no, že klepal nohou nebo něco. Teďkonc, včera jsem to psal, tak vlastně Filio řekl, že Mokajev během toho zápasu poklepal celkem 3x. Jo, jednou u toho, jak je to v těch záběrech a tam je to pěkně vidět, že prostě tam... 3x poklepe. Prej jednou zaklepal během té nohy a pak ještě v jednom případě, takže... A říkal, že jak poklepal té nohy, takže mu to jako trošku pustil, nebo že čekal, že se to rozhodčí ukončí. Přesně, a pak nějak jako, že z toho uniknul teda, no. Teď ale... to budou řešit se svým manažerem, ale zase asi nevyřešejí nic. To je stejná situace jako Jamie Pickett s Bonnie Callen vlastně, kde bylo toto. No, jasně, no. Že vlastně zpětně už se skoro nikdy nic v UFC nedořeší. No, to je... A tam to už jak je uzavřený? Ten Nikal? Je, no, tam řekl, že nic nenašli. Tam komise. A tady jako opravdu to Mokajev tam jako fakt... Ale prostě tam je jako průkazný jako, záběr. No, to je, jako a většinou ta komise se odvolává na to, že není průkazný záběr. No. Ale tady máš prostě záběr, kde vidíš, jak... A že to nebyl takový jak kladívka, jak dáváš prostě jako na tělo nebo něco. To bylo že, čistý poklepání. No, přesně, no. Takže, a ještě v kontextu toho, že to rameno má fakt špatný a on mu to tam v tu chvíli páčil. Takový jako sporný, no. Každopádně jako hele, říkám... A blbý je, že u toho zrovna jako stál docela dobře rozhodčí, který asi... Nevím, jak tady to vyhodnotil, ale že... Každopádně Mokajev to... Mokajev další vítězství. Přežil a nakonec to ukončil na konci zápasu ještě a teď on říkal, jako, že má ramadán, takže to koleno vyléčí, tak nevím... Ramena, jak, ramenán? Jakým způsobem jako
to zvládne, že jestli to je koleno roztrhaný na cimpr-campr, tak úplně nevím. A ještě jestli máš prdeli rameno, že jo, s kterým musíš na operaci, tak... Může být jako rok. Tak aspoň to má naraz a ne, vole, půl rok jedno, no, půl jako rok to, druhý. To jo, no, ale... A není to úplně tip-top, ani nemůžeš, že jo, chodit do berlích. Na vozejček. Takže uvidíme, co s ním bude, no, do budoucna. Že to je takový teď otazník. Teď má to nateklý, tak asi čekají, že to samozřejmě splaskne a pak se bude řešit, co s tím klenem má. No. A dál tam bylo... byl ten Ašmos s Petrsnem. Musím se omluvit, protože to není žid. Tyvo. Ale je to Izraelec. No. Ale předved teda bombardování velký. Víš, a... že se trefím zrovna do něj. Máš, v Izraeli máš 80% židů, že jo? Tak jsem se myslel, že on bude žít a zrovna jsme to hledali a Helvány psal, že až moc není žid. Takže... Všem gratuluje, ale že není. No. No. Každopádně ten tam předved jako dobrou vraždu. No. Ten to byl po tom low kicku? Ne, to byl ten, jak mu dal ten brutální jab, podle mě, nebo... A šel na zem a pak tam Godard trošku zaspal. Takový Max Green brutální jab. Nechci bouknout do toho mikrofonu, že jo? Neortodoxní jab mu tam poslal, nečekal to vůbec. Neortodoxní, to ještě jak byl malej oproti němu, že jo? Tam vystartoval jak čertík z krabičky. A tam trošku Godard jako zaspal, ale ono to byla jako rychlá situace. Jenom Godard? Nechal ho tam dobíjet. Petrsen taky a pak ještě bojoval nějakou dobu po ukončení ještě. S Godardem. Chtěl, no. Ale, jakože ale, dlouhou dobu no, to, po ukončení, to, že vlastně vstál a vlastně hned se pustil do Godarda ještě. Jako takže musel vysvětlovat, že už je konec, no, až to byla rychlovka. Stop the fight. Ne, asi. Pak tam byl Duncan s Moralesem. Další Duncan. Což byl, jo. No, to zrovna si říkám, že kde jsem byl, bez ten zápas vůbec nepamatuju, ale... Byl na 3 góla, takže to jsi musel být out. Dlouho. Out on his feet. No, tak no, kdo vyhrál? Vyhrál Duncan, ale víc tomu vůbec neřeknu, ale... Vůbec si nepamatuju, proč. Tam byl zase podle mě ten... Možná jsem jet třeba, rozhodčí. Kdybych měl přece ten... zabořenou hlavu v tom korítku svým, ten vole. Croissant tak úplně chápu, proč jsem nevnímal. Nicméně ty pak... byli až později. Nebo vlastně tobě to přinesli dřív, já měl buchtičky později. No, tak. Já měl kesadiju, aby to bylo pro úplnost. To je dobrá. Výborný všechno. Pivko taky dobrý. Ne, všechno jídlo, jako musím říct, že restaurace Valdéska. Topík, ty vole. Fakt to. Ty jsi prozradil Secret Location. Luxus. To už myslím, no, pak jako to, jedno. Už. No. Jako, že by nás tam teď každý UFC chodili hledat lidi. Možná se vrátíme, možná ne, uvidíme, jak se to. Nicméně hlavní zápas prelims karty byl Jack Shore s McVanem Amerikánem. To bylo pěkný, ty vole, jak mu Shore přešel ten butterfly guard a pak ho uškrtil ze zad asi, nebo co tam jo, bylo? Jo, byl to. Jenom ještě k tomu, který si neviděl, ten Duncan Omar Morales, tak tam právě úřadoval ten Sutherland, že dva rozhodčí to viděli 29-28 a ten Sutherland to viděl 27-30 pro toho Morales. Takže to taky neviděl jako my, no. Ten byl taky někde na pauze asi. Dobrý, no. No a jak říkáš, Shore uškrtil na konci druhého kola. No, hlavně ten přechod jsem viděl už na Instagramu, že ji přidávalo hodně grapplerských stránek, že v MMA se to hrozně řeší, že dřív jako, vole, když se přišlo s butterfly guardem, tak to bylo jako fakt skvělý trik, jak lidi otáčet, ale pak přišli ty wrestleři a když to začali umět, tak tam ty lidi začali úplně drtit a v butterfly guardu tak jako ležíš, přimášnou ti kolena k hrudníku a když to pak umějí přejít, tak je to úplně k ničemu, akorát si jim to dal zadarmo hrozně, no. Takže Shore super. Amerikáneho a bilanci. A ten měl taky těžký soupeře jako svině, že jo. No, ale že těch prohr je tam teda už... Privela. Vela Privela. No, takže Jack Shore se vrátil po té prohře s Rickym Simonem a ukázal, že opravdu to sobě má a že teď jako má dobře nakročeno k tomu, aby se ucházel o vyšší příčky. Ach jo. A první zápas hlavní karty byl Marvin Ork Vettori versus Roman Dolidze, kde vyhrál Vettori na body, za mě teda hodně sporně, ale zase musím jako přiznat, že tam už byla jako bojará zábava, takže už to bylo takový, jako že neměl jsem úplně 100% fokus, ale když... Nám zakážou, vole, posluchači ty sledovačky naše, ať si to pamatujeme, ty turné, no. Já si to pamatuju,
nebo co si pamatuju já, tak jsem viděl jako Dolidzeho vyhrát úplně jasně, no. Ale když jsem se potom podíval jako na statistiky, tak mi to jako úplně tak jako zase jasný nepřišlo. A že bych jako zase kde uřadoval pan Sutherland, který to viděl tyhle 30-27 pro Orka, tyhle, tak, jasnečka, tak jako to si nemyslím, že 29-28 jako OK asi. Mohlo to jít zase asi jako klidně na obě dvě strany, i když si myslím, že ten damage byl jako na straně Dolidzeho. No. Ale Vettori to hájil tím, že tam sice jako Dolidze měl ty momenty. Vettori to hájil tím, že viděl jasnou svoji výhru. No, že? To jo, ale že byl jako konstantnější, že jako trefoval celý zápas, zatímco Dolidze tam měl jenom ty, jako, ty své momenty, samozřejmě bude hájit jako svoji výhru, to je jasný. Ale tak říkám, tak jako na můj pocit, co jsem jako viděl, tak bych dal spíš Dolidzemu než Vettorimu, ale jako zase nemyslím, že to bylo úplně nějaká jako extrémní krádež, jakože to... Myslím, že jsme viděli horší věci. Třeba Vettoriho. Ve obrácených tenclích. To by měli před jakým... To bylo před asi Adesanyho. Od Veta. Ale že opět si kámo nechali v tom fotit, ne? Jakože prostě máš... Jak tam je ještě, máš to, že? Máš to studio plný, prostě tam nejsi sám s tím fotografem, že tam je x jako lidí kolem tebe a prostě... A už platíš člověka v řadě, který má ty trenky nějak a jeden nemá obrácení. A nechají se vzít obrácení, to je prostě jako... A ještě tě nechají se s nima vyfotit na ten promo materiál, ale to je na tom jako nejhorší. Asi minimálně tě trkne úplně, hele, a to by si měl mít jinak velký trenky, nebo to ti nějak nesedí, ne? A oni, dobrý, super, no, otoč se. To je novej model, tohle, takhle se teď budou nosit, hele. Marvin Vettori trendsetter. Chudák. No, jinak další zápas byla Maya O'Neill. No, tak Casey poprvé prohrála. Tam mě vytrestala, tyjo. Ještě jsem vybral ten jeden tiket dřív, tyjo, a byl jsem aspoň na svém. No, pro mě jeli už jenom tři tikety, na kterých jsem měl vítězství Casey O'Neill na body. Jeden jsem teda vybral dřív, tyjo, a ostatní dva se mi tady tím pohřbili. No, a já mě překvapila, tyjo, a zaskočila. A mé tikety taky. A tak jako to už taková ta ženská špička, kde... To už, no, kde si každá může prosadit svou, no, a jako Maja měla fakt dobrý výkon tentokrát. No a že v postoji, že většinou má dobrý výkon, jako když to veme na zem. A naopak Casey O'Neill spíš v postoji, často, takže jako překvapivý, ale moc k tomu nepovím. Že Casey se tam snažila ve třetím kole, jak už byla bezradná, tak to brát na zem, to, což se jí nepovedlo proti Maje. A co celkem zklamání, ale furt je mladá, takže jako z porážky se může poučit a jít dál. Tak. Určitě. No ale kdo to dokázal vzít na zem, byl Gunnar Nilsson, vracející se po několikáté, a tam to byl ambar. Jasný proces. A koukal jsem, že má snad 7 submisí ve veltru, že to je nejvíc v rámci veltru, ale nechci teď kecat, jestli 6, 7, 8, něco takového to bylo. A je novým rekordmanem, nebo už předtím vedl? Já myslím, že teď se oprostil od toho druhého místa, ale nemám to nikde uložený, takže nechci úplně kecat a potěšil mě. Jo, on takový sympatiák. Oni oba dva mě tady v tom zápase, jako na to jsem se těšil, protože jsou oba týpci jak svině. Takže. Ale Barberina ukazuje, že prostě má velkou slabinu na té zemi často. Že když jde nějaký větší zápas a už by se mohl probojovat a vezmu ho na zem, tak většinou je to outclass. No. Když nejde se Sagem Nordka tam zrovna. Ten se nechal utáhnout a pak říkal, že měl kašel. Ale... že to... ale třeba i Dos Anjos, že jo, Barberinu utáhnul v klidu a ten má teď teda 2 prohry v řadě. 2 na submisi. A Gunnar říkal, že přesně se inspiroval, že u toho RDA viděl, že ten našel cestu jak na Barberinu, takže to měl easy. A vlastně toho tam sypal ze zhora. A když viděl, že se blíží konec kola, tak zkusil jít po té ruce. Propnul to úplně na pohodu. No a pak přišel hlavní předzápas. Ten byl. Gaethje Fiziev. Asi splnilo očekávání, které se do toho zápasu vkládali. S tím, že vyhrál Gaethje. No, on pak hodně ke konci trefoval v klinči ty zvedáky. Jab a zvedák, že to bylo prostě jeho, to, co mu vlastně radil Trevor Whitman po druhém kole. Myslíš toho, jak se smál, když Usman prohrál?
Jo, jo. Tyhle, tady je výborný, tady na ty situace. Jsou fotky, jak objímá Leona, směje se a tam něco, jakože myslel by si, že to je jeho svěřenec, nebo něco takového, ale akorát, že vůbec. Minule jste to zmiňovali a tady to fakt jako dostal svým jménu úplně. A on to dělá prostě pořád, při každém, ať vyhraje ten svěřenec nebo prohraje, tak on tam stojí. Jsem si úplně říkal, my se mu tady smějem, chudák bere silný antidepresiva, vole, a pak to... Takže ten úsměv nemůže zmizet. No, asi blokátory. No, takže k tomu zápasu, tak Fiziev byl samozřejmě favorit, to jsme řešili, no ne samozřejmě, protože jsme si probírali, že vzhledem k té zkušenosti, takže by si Gaethje mohl prosadit svou, ale Fiziev doteď byl jako klinický striker a dokázal to dobře ukončovat ty zápasy, ale líbí se mi, jak prostě na Thai boxu vždycky se učíš takový ty základní kombinace, které ve finále ti přijdou, že nejsou úplně využitelný, nebo třeba v MMA, taky to, jak kope ty roundkicky za vším, že a prostě ty komba, vždycky 2-3 údery, kopačka, 2-3 údery, kopačka, že ten Fiziev to fakt dokáže prosadit na té nejvyšší úrovni, že to tam vždycky hezky boduje. Ale říkám, Gaethje to hrál spíš na ten dirty boxing a dělal to tak jako ošklivější, ale dokázal to trefovat a pak mu otevřel ten ošklivý kat už velký. Jsem koukal druhý den na highlighty, víš, tak jsem frajer. Koukal jsi, co mu řekl Fiziev hned vlastně po skončení toho zápasu? Ne, to nevím. Že vlastně on mu říká, že vlastně každá ta rána byla cítit jako ta jeho damage, že má jako opravdu velkou jako v těch rukou, takže... A naopak zase Gaethje chválil, že jako byl Fiziev extrémně rychlej, že musel spolíhat na to, že ho trošku utaví v tom druhém třetím a že měl snad, že byl druhý nejrychlejší po Johnsonovi, který ho měl vlastně v premiéře. V UFC, který ho taky dostal do velkých problémů, ale kdo zase jako Gaethje jako mnohdy dostaneš do problému nebo trefíš minimálně, ale to neznamená, že se prosadíš tam taky vlastně v prvním kole tam dostal nějakou tu velkou, tak říkal, že byl nahulený, ale že to není nic, co by ho mělo jako... První kolo šlo za Fiziev. Poslat k zemi. Tam byl nejrychlejší, tam si právě myslím, že právě Justin spolíhal na to, že se bude trošku tavit postupně. A pak měl teda ošklivou tu fasádu, no. Bylo ale vlastně. hned po zápase vyskočil na tu klec, ty vole, kdyby vyhrál 3-26. No tak tam zase úřadoval pan Sutherland, který viděl ten zápas 28-28 jenom díky tomu, že dal teda poslední kolo 10-8 pro Gaethjeho, což si teda jako nemyslím. A předtím dvě kola Fiziev, taky parádní. To je jako problém na těchto těch jako turnajích, které nejsou tak častý, jako třeba v té... Problém byl pan Sutherland. Řešíme to pravidelně, ale třeba ve Francii, když byl ten první turnaj minulý rok, ten Cyril s Tuivasou, tak tam někdo dával taky 10-10 kolo, že jo? To jsou takový, jako, že nejsou to ještě ty edukovaný komise, nebo že se tam prostě použijou ty noví lidi, lokální lidi, který tady nejsou úplně prověřený. Tady se to dělalo z toho turnaju. To je jiná věc, ale... Ale víš, že se pak jako tím argumentovalo, že padlo 10-10 i na UFC, ale spíš potřeba vidět ten kontext, že v Londýně a nevím. A když argumentuješ jedným případem, tak kdyby byli u nás kontext, a kdyby byli v Polsku a tady, když v Polsku asi tam je to zase zabehlý, ale že občas mám obě takovýhle lidi, který jako úplně neznám a můžu tomu dělat docela jako... No počkej, ten Sutherland píská v UFC, nebo je od 2014, nebo 2015, že jo. Tak to mi zase nepřišlo, bych to jméno znal, jako kurví bude. Teď byl na prvním turnaji v tomhle roce, myslím. Já se podívám. Ale právě mě úplně překvapilo, říkám si, že toho člověka neznám, jestli jako je nováček. To je mi taky jméno a jako... Paul Sutherland od roku 2009, tyhle, byl na UFC 95. Tak bereš starý pravidla. To by ale zase bylo 10-8 extrémně vzácný, že jo. Zvláštní, no, prostě, hele. A tak už tehdy pískal špatně třeba. To se neví, no. Je to tajný humí Dejny a prostě tam bude. Připískni to. No a jinak vlastně Gaethje si řekl, že ideálně... Já ti celou dobu sedím na tomhle? To vůbec nevadí. Spíš já si přivám hloupě. Že ideálně bych chtěl prohranýho ze zápasu Olivera Darius, že nechci jít s Dariusem, protože jsou kamarádi, že bych chtěl Oliveru, že ten zápas Oliveru, že bojoval jako nejhlouběji, nebo on to bohužel nějaký ostřejší věci, ale... Že řekni to. Že ten zápas si přesně nepamatuji, jak nejdementněji, možná řekneme něco takového. Že nejhorší výkon, takže bych chtěl Oliveru, což se uvidí, protože jdou spolu v květnu, tuším. Justin. Olivera, Darius. 2-8-8. Což je květen.
Ale že se nebrání přesně Dustinovi odvetě, což by bylo výborný, a nevím, kdo tam ještě na tom vrchu divize, už asi nikdo měl nepadá. Connor s Chandlerem. No a ty tak, jdou si, jestli spolu vůbec půjdou někde. Ať vyzve to Tonyho. Tony jde s Kevinem Lee odvetu. Tak může oba vyzvat rovnou. Dva, ale jedna, to nemu, aby tam, aby tam už byly teda ty černoši, ale vedle té klece, protože tam už to bude. Každopádně s Gejčím fakt nešlápneš vedle, tyjo. Sice má ty zápasy, kde teda to projel na zemi samozřejmě, ale vždycky je to zábavný, vždycky. A vlastně... No viděli jsme jeho první takedown, teda jsme zapomněli dodat. Je komplexní. Je to All American West Wrestler, že jo? Rozstřílený fyzie, v tom už unavený, tak jdeme na to. 20 vteřin před koncem. Už hejtři nebudou mít tyhle žádný náboje. Co, vole, hodil jsem zakrvavenýho, unavenýho kickboxera, vole. No. Který neviděl přes krev. Ale no. Je tam Tigra. Ale paradoxně... Já nejradši vzpomínám, a Gaethje asi ne, na ten jeho zápas s Eddiem Alvarezem, kde poprvé prohrál, ale tam jako fakt není tam jako 15-sekundová nějaká sekvence, kde by se nic nedělo. Furt tam. A Eddie mu dal třeba 100 spotků, Gaethje mu dal tak 100 low kicků a pak tam byl ještě finish a nahoru dolů. To je to čistý násilí. No. To bylo Alvarez si z toho odnes pusu plnou ořechů, z toho zápasu, že měl tu tvářci, jo. A u té kamery, who do more violent? A to byl fakt jako... A byl fakt vypadá jak Pepek námořník, když je zbytej, že? Šílený zápas. A vlastně ani tam nebyl Gaethje, že jo, jako vyplej, že tam jako už byl rozstřílený, unavený, všechno, ale... A stejně plakal, proč to ukončil. To, no. Tak on byl rozstřílený, ale i s Michaelem Johnsonem, že jo? Proto jsem říkal, jako, že... Tam šel to pod dřepu, že strašně zase. A to... Stejně to dokáže otočit. On má hroznou tu morálku, podle mě, jako, že je mu jedno, že prohraje první dvě kola, ale potom to dokáže ukončit. No. Jakože hrozně to chce a asi má nekonečnou fyzičku. A fakt má jako granát. Frustrující, že jo, když ho tam nastřílíš, už si říkáš, že ho máš, a on prostě pak jde zpátky, zase ti tam okopává, zase ti prostě jako řeší. No a najednou ti nefunguje noha, ty vole, dýcháš zhluboka, ty kráva. A on furt jde, že jo. A najednou Homer Simpson před tebou, ty vole, ti tam jednu pustí a nezdá. Ten Vic, že jo. Teď zpětně, jak si říkal, co jsem si myslel. Vic se tam dobře skácel. Fakt skvělá kariéra Gaethje, ty vole. Přišel do UFC 18-0. A od té doby vždycky super, vždycky. Jdeme na hlavní zápas, sorry. Yes, jenom bych ještě před tím hlavním zápasem zmínil, že vlastně nečekaně tam jako náhradník se objevil Colby Covington. Oni se na to ptali na té čtvrteční tiskovce Leona, někdo to zmiňoval, nějaký jako novinář, ne z těch jako nejznámějších, asi nějaký lokál, že Colby měl být v Londýně a oni jako, že vůbec jako o ničem nevědí a tohle to. A druhý den prostě Colby přišel, dal 170, sice s plentou, ale jako relativně v pohodě, evidentně nebyl nějaký jako vyřízený. Ale teď samozřejmě si čekal, že se do akce nedostane, ale do velký míry se to pak ukrad pro sebe, no, že po dlouhý době jsme vlastně viděli nějak jako v akci, v úzovkách. No po roce, že jo, přesně, jako když nepočítáme ten soud s Masvidalem, tak... No a rozjel to zase ve svém klasickém stylu, takže pozurážel všechny kolem sebe, Chimaeva, teď ještě s odstupem ještě Enikovi vyhražoval, že nechce, že se spojuje s Mohamedem a že nechce, aby Enikovi děti vyrůstaly bez táty a takovýhle věci, jakože úplně jako v plný palbě zpátky, každopádně. V plný dementní palbě. A teď se řeší jako další zápas, ale dostaneme se prvně k tomu tituláku. Uh-huh. Završení trilogie. No. Tak v první řadě už to, že teda Leon, od kterého jsme nic nečekali v tom druhém zápase pořádně, tak dokázal vyhrát a pak na tu trilogii doma. Což jako to samo o sobě už je hrozně velký, že mu dali Usmana mimo Ameriku, přizpůsobili to pay-per-view, bylo to obrovský a on musí být teď jeden z nejznámějších sportovců v Anglii, ne, si myslím. Já zase jako nechci přeceňovat tu sílu Leona, mě přijde, že využili ten trh, který je jako výborný. A neříkám jako, že všem přijde jako hrozně zajímavý, poutavý, ale že začal být skurveně známý. Jako upgradeoval se určitě, jako mně přišlo dřív, že dřív to byl takový Belal, že sice vyhrával, ale nikdo o něm nemluvil, měl takový nevýrazný styl. Byly to nudný zápasy, ale třeba teď konc, ten zápas s Usmanem, já jsem na to tam koukal, tyhle, a jako vůbec jsem se od toho neodtrhl a přišlo mi to, že ten zápas pětikolák utek jak na tři kola, prostě bylo to rychlý, svižný. To nám z jiných důvodů. Tak já už byl řádně, tyhle, tam jako... podroušen, ty vole, a fakt mi to přišlo, ty vole, jako... Zbalkonovaný, ty vole. Přišlo jako fakt rychlost, no, ty vole, takže... Jo, ale
ještě mi přišlo fakt fascinující, že prostě Leon ví, že má strašně dobrý high kick a vydrží ho 4 kola nedat prostě. No pak, jako... pak ho 4x za sebou tam spamuje, jo. Jako aby mu vyšel. A Kamaru předtím to nekryl vůbec a teď to kryl radši takhle, ty vole, no. Takže... Jo, taky, a jeden tam jako padnul pěkně a už tam dával pomalu Kamaru ty ruce, takže to byl ten asi 20 vteřin před koncem. A že prostě ty, když třeba budeš mít dobrýho svěřence, budeš vědět, no máš skurveně dobrou otočku, tím to můžeš ukončit, jaká je šance, že jí vydrží nedat prostě první dvě kola. Že ho nezajímá, jak to bude vypadat, když to dopadne, když to zkusí poslat vší silou. A že prostě dokázal takhle strategicky, okopával ty nohy, okopával tělo. Ubránil takedown, nedokázal rychle vstávat. A nezastavil se na místě, prostě furt se hejbal do stran, bylo těžký ho zaměřit. To je ta sportovní měnil ty postoje. Stránka, kvůli který si naměřoval. To byla hádka. Pak měnil ty postoje hodně, úhloval, a jako fakt super. No a říkal, že v prvním zápase, nebo na ten první zápas, že letěl do AKA a trénoval s Khabibem, ale že to pojel moc defenzivně, že jako myslel jenom na to, co mu chce Usman dělat, a jak jako si s tím poradí, s tím, čím přijde Usman, a v tom dalším zápase už se soustředil na sebe a na to, co chce udělat, a že mu to skvěle fungovalo, no, takže... Uvěřil sám v sebe, no, to je... Já jsem zmiňoval, že je tam ta šance, že jako teďko si teda uvědomí, co fakt jako má za kvalitu a že to prodá, ať jsem tomu vůbec nevěřil, tak to udělal, no. Taky jsem nevěřil, já jsem jako čekal vlastně po tom, co Usman vyhrál z těch předchozích 8-6, třeba řeknu, tak jsem čekal, že nastaví nějakou dominanci a Leon jako vůbec nedovolil mu se dostat do toho zápasu a vlastně i navzdory stržení bodů dokázal hrát na body, což už jako i to je docela. Jako... Ono i kdyby to, tak by to byla remíza a furt je Leon šampionem. No. Ale to, nejinak Burns to dobře rozebral ten zápas, viděl jsem nějaký video zpětně, kde mluvil o tom, že v tom minulém zápase, nevím, které, kde se konal, rozhodla nadmořská vejška. Nevím, kde... To byl Denver, že jo? Asi, no tak tam to dává smysl. Kde on přesně mluvil o tom, že si myslí, že ten Leonův výkon byl jako o to ponížený. Samozřejmě, že si sice vyhrál, ale nějaký to třeba druhý, třetí, čtvrtý kolo, že bylo v režii Usmana a že věří teď, že se to ukáže, že to je takový malý detail a že Leon se nebude se tolik tavit. Nakonec se ukázalo, že dokázal jít 5 kol, bránil skvěle ty takedowny. Usman byl takový jako... Prostě nebyla tam ta dominance, na kterou jsme zvyklí, že když někoho chtěl vzít na zem, tak prostě ho tam vzal nebo tlačil na pletivo. Prosadil si svoje a Leon mu to jako nedovolil teďkon tentokrát vůbec. A je to zajímavý sledovat, když se viděl Usmana dominantního několik... Minutu od toho rekordu. No přesně, jako když si víme, v jaký pozici byl a teď vlastně má dvě prohry a teď jestli chce titul, tak musí se probojovat přes někoho, jako zase pro tří kola. Propadl se Hlavně přes koho, že jo? Teď tam máš, Dana oznámil, že se pracuje na zápase Muhammad Shavkat. Se líbil ten mím z té zastavárny. Jo, no. Velel, že chce titul a jediný, co ti můžu nabídnout, to je Shavkat. Nejhorší je, že on je fakt Dana podobný tomu. No. Prostě bral 9 výher v řadě, 4 roky neporažený týpek, už by prostě jako měl má mít právo ten, na tam ten no contest, že jo. Takže šapka to. To všechno vyřešíš. Jako hrozně přísný. No. Vidím tam tu paralelu s tím Leonem, že taky vlastně všichni přelížili. Úplně to samý. Pak mu vnutili Chimaeva, že ho musí vzít, ono sice vzal, ale na ten zápas nedošlo, že jo, ale že jako Belal, i když jako já ho taky nemám rád, ten styl se mi nelíbí, ale jako má 9 výher v řadě, minule porazil, že jo, Bradyho, což se vůbec nečekalo. A... Jediný bojovník v UFC, co má přes 1000 signifikantních úderů a ani jeden knockdown. A má i výhru na KO a ani jeden knockdown. Protože okay. Brady prostě nespadnul. Vlastně, no. To je ústý, no. No a s tím, že Dana říká, že prostě tutovka, že půjde Colby o titul, což ale Leon zase jako říká, že ne, že to nepřijme, no. Že se mu nelíbí, že by teď Colby rok stál odmít Chimaeva a měl by mít titul. Colby celkově hrozně ubral z toho zápasového tempa, co? Nebo i předtím to měl rozkouskovaný takhle. Teď samozřejmě jsou ty soudy a všechno možný, ale ty odmlky jsou tam velký. Dřív zápasil hodně, že jo. A taky chodil tři koláky a takhle, víte, ještě. Ale teď vlastně řešil jenom to s tím Masvidalem a byl úplně jako, že se stáhnul, že si o něm prostě neslyšel. A... No a nicméně Leon řekl, že když Masvidal vyhraje, takže chce jeho, což jako zase je trošku taky jako, že by měl jít Masvidal po těch prohrách a jedný výhře o titul, ale tam no, má ten příběh, že jo, tam je to prostě... Three piece. No. To tam jako asi bych s tím byl jako OK, než jako s tím Colbym. Teďkonce se k tomu vyjadřoval i Burns, že vlastně
že to udělal jako Colby chytře, ale zároveň si myslí, že nepůjde o ten titul, teda, že se vyloupnul jako po roce, přesně po roce, že už si Barnes si myslel, že ho UFC vyřadí z roostru, že jo, a nakonec on jako přesně po roce se objeví v Londýně z ničeho nic a Barnes se zamýšlel nad tím, jestli to byl vlastně jako nápad Colbyho, anebo to byl nápad UFC. Ne, on právě říká jako UFC, že mu prostě volali někdy, že mu už říkali 3 týdny předtím, aby byl jako v pozoru, že by mohl možná jít do akce a že mu pak volali snad v úterý, ve středu letěl, ve čtvrtek ráno byl v Londýně a hubnul 18 liber, což nějakých 8-9 kilo, takže já si myslím, že tam jde vidět, jako, že to UFC ho tam chce. A tak to musel mít docela formu, že už jako off-camp, kdyby byl v přípravě, tak musí schazovat třeba 30 liber. Já si myslím, určitě. Že určitě jako trénuje, ale že už jenom to, že ho dali jako náhradníka, už, že tam přiletěl, i když jako vlastně Usman ani Edwards nebo to, co víme, neměli žádný problémy, nic, takže to ukazuje a ještě Dejna o tom mluví, že 100% jde Colby jako o titul. Ten nejhorší Veltrový náhradník byl Luke, viď? Jak nedal váhu a kde je mu konec? Ten to podělal, no. Že podle mě jako Dejna to bude tlačit a Colby právě jako říkal Leonovi, aby jenom, jako... Promiň, kde je mu konec? Jde s Jackem Della Maddalenou na UFC 290. Chudák! Ježíši Kriste, chudák Luke, ty vole. Spotivil se. Jsem to včera zapomněl poslat do skupiny, to Marcel o tom informoval. Big Marcel. No a to říkal právě Colby, který s tím má zkušenosti, že jo, aby jako Leon si nemyslel, že když je šampion, že má jako nějaký slovo a když se bude říkat, že prostě to, co chce šéf, to tak bude, protože Colby, že jo, jak porazil Dos Anjose, byl prezidentní šampion, nabízeli mu ten zápas v Hudlim, on řekl, že to nestíhá a vlastně po pár měsících mu vzali titul a šel Till, úplně jako ho obešli, takže Colby zjistil, že asi jako Dejnovi musí jít na ruku a teď radí to samý Leonovi, no, takže... Uvidíme. Jako nemyslím si, že Leon by měl nějaký slovo, jakože, že by mohl jako tady Dejnovi říkat, ale ten Masvidal podle mě pro to UFC je taky atraktivní možnost, takže kdyby Masvidal vyhrál, tak podle mě tak se bude rozhodovat teďkon po UFC 280. Ten Veltr je celkově takový divný, protože Woodley byl dlouhodobý šampion. Už ho všichni srovnávali s GSPem a takhle, pak porazil toho Tyla, který byl neporažený, Woodley ho přejel a teď najednou... No, tak půjde s Colbym Woodley, to je největší zápas, co teď můžeme udělat, ale můžou až za půl roku, tak ještě tam vecpeme obhajobu s Usmanem, ten nikoho nezajímá, tak ho Woodley smázne a pak bude ten super zápas. A vole, kde jsme teď? Prostě o pár let později. Woodley největší vyvrhel v bojových sportech skoro. A Usman se tě pomalu propadá. A Usman se blíží k Tonymu, no, pomalu. No, to má. Hej, vole, co? Chudák. No a nejhorší je, že ono to u tady těch jako postupně fakt jako je, že jako kolik jich spadlo z toho vrcholu de facto na úplný dno, že udělali třeba, já nevím, 4-5 porážek v řadě, že jo. A byl si před tím šampionem. A to je prostě taková pozice, kdy táhne ti na 40, ale furt seš tak nahoře a furt dostáváš těžký zápasy. A nikdy nikdo neví, kdy se to v něm zlomilo a už není na 100%, už jenom na 90. Pak je na 80. A furt má těžký soupeře. Všimnul jsem si, že i jako nemusí ti táhnout na 40. Tam jsou můžeš jako, dostat káčka. No? Tam jsou jako lidi, kteří jsou 34, že jo, a nejsou úplně. A ono v každý váze, v každém bojovém sportu máš jiný primy. Třeba Khabib řekl, že prime je 31 a pak už jdeš dolů. Já jsem si říkal, že jako prime... A to je zase podle mě jako komu to... Hydration drink? No, komu to sebne, že jo, někdo může mít svůj prime už ve 24 a někdo ho může mít až v 31. A třeba v těžkých vahách. A někdo ho nemusí mít vůbec nikdy, že jo. To mám tady zrovna uloženou statistiku, že v rámci muší... A už mám tam takhle vykulenej po hejkiku. Bantamu, pérový, lehký a veltru mají lidi nad 35 let v titulákách bilanci 2-20. Nad 30 let do pérový váhy. Na 35, ne od muší do veltru. Jo, ale to tady říkám v těch menších. Takže je tady zmíněnej Zombík, Emmet, Dillashaw, Usman a je tady napsáno, že Volkanovský je 34. Jo, v těch menších váhách ty fyzické parametry hrajou hrozně moc a v těžký váze nebo v těch těžších, tak tam můžou být ty dovednosti, které to hrozně vyváží. Myslím, jako i třeba Nagano, Overy, Miocic, Cormier, teď Jones, všichni jsou vesměs starý. No, pro tu těžkou váhu je to ještě... A tam ty vědomosti hrajou hrozně moc. No, a to, jasný. Že dokážeš někoho utopit na strategii. Prostě já třeba Overeem, který byl vymlácený a bylo mu přes 35, tak stejně dokázal ty zápasy nějak chytrostí prostě urvat. A někdy ne, ale někdy jo. V těžký váze máš 40 ještě jako docela relativně v uvozovkách dobrý věk, že jo. Proto se vždycky říkalo třeba o Viktorovi Peštovi, že byl hrozně mladý, že jo, na těžkou váhu. No, takže, hele, Leon
šampion, říkám, vidím ho v dalším zápase, buď s tím Kolbem nebo s Masvidalem, asi tam není úplně nějaká jako jiná možnost. Tak už se natahuje, ne? Těšíš. Bude to nějaký tlačítko. A ještě, ještě nám vlastně odpadnul, že z veltru Chamzat, který ho Dejna potvrdil, že bude do toho do střední a utká se tam buď vlastně už rovnou s vítězem Pereira Adesanya, a nebo s Vitekrem. Spíš Vitekra, nebo ještě tam Vettori teď skočil do trojky, ale myslím, že ten s tím Vitekrem je to takový, jako že by mě to i zajímalo a mohlo by to být jako a vítěz logicky o titul. No jako tak s Kostou taky, ale Kosta mi přijde, že se fakt rozkmotřil s tím vedením, že to bude takový taky, že upadl v nelibost a nejdyž možná by mu mohli říct, že mu dej Chamzata, ale zase by se mohli bát, že ho tam jako vypne, no, tak nevím. Těžko říct. Děkujeme všem, kteří nás podporujete na Hero Hero, a to ať už MMA Shorties nebo Fairplay Thinker podcast. Jak jsem říkal na začátku, byl tam nějaký trouble s platbama, ale všechno je vyřešený. Kdyby vás to trápilo, tak dejte vědět. Myslím si, že máme řešení, jak to udělat. Děkujeme Monstru za drinky, včetně nový příchodě Hamilton. Jaká je, Honziku? Hele, je to dobrý, já jsem říkal, že to hodně připomíná Monarcha. Je to teda bez cukru, ale obojí mi to trošku připomíná broskvový Nestý. Takže dobrý. Mě teda dobrý. Na mě Monarch je jako moc sladký, tohle to je jistě bez cukru, ale tím to není, ono to chutná podobně. No, ale Hamilton mě baví a Monarch úplně ne, takže za mě určitě dobrý. A komu fandíš ve formule? Monarchovi. Ne, formuli nesleduju, už dlouho. To mě bavilo někdy ještě na Gimplu, ale pak už nějak. Komu si fandil ve formule? Ty už si jezdil. Michal Schumacher, Mika Häkkinen, David Coulthard. David Coulthard, to byly moje frajeři, tyhle ta roba. No, tak já měl zase tu Ferrari stají. Ještě tam byl Benetton, za který jezdil dřív Schumacher. To byl moc jako namachrovaný na mě, ty Ferrari kluci. No, to já jsem to měl úplně jako opačně přesně u toho McLarenu. Tak, když jsem teda koukal, jak mě bavil Fernando Alonso, ale toho pak zastínil právě tady ten Pacholek, no, takže. To je prevít, no. Tak jdeme k fightům. Ještě tady musíme vyzdvihnout. Yes, B-Side X. Děkujeme. Tyvo, to mám horký, jak je to u toho okna. Imunita, magnézium, paráda. B-Side, sledujte. A když se na to budete koukat, tak se mrkněte taky na fptshop.cz na nějaký čepice. Přišlo zase pár objednávek, takže děkuju. Noste čapky, bude sluníčko, ať si nespálíte. Spolupráce jsou stejný. Choctopus TV, promokor Hmolák 15, kde by the way vzniká výukový video s Andrem. Zahlíte to tak? Pozorný hned od začátku. Jo. Pozorný od začátku a nekoupej to samotný. Tak to je spíš takový můj rukopis, ale no, jestli myslím, že tam řeknu, koukrat, že jo, ale... takhle, tak to by byl parchant. No, ale no, on chtěl, aby to s ním točil Kuba Tichota, ale to je takový tajnůstkař, co se týče jako těch svých návyků a technik, tak to nakonec tam s ním točí Holota, ale asi tam bude určitě dost zajímavých věcí. No, ještě jsem to neviděl, jenom že to promovali, ale asi to nebude vůbec od věci. Takže pokud se chcete naučit striking pro MMA, tak od to Choctopus TV a promokód Homolák 15, doplňky stravy na goldnutrition.cz a promokód Homolák 10. Jak se daří fantazy a já si vzpomenu. Paní Krajlové? To nám taky můžeš povědět, ale... Radím kraj s MMA Shorty. Soudce, no nevím. Vytáhl jsem to za sebe, dobře. Jako... Čekal jsem od toho asi, zatím my to nějak jako pořádně nepropagujeme, takže čekal jsem, že jako to bude zkoušet víc lidí zatím, ale třeba tady ten turnaj, že UFC 286 byl na to vhodnej, že ono jde bodovat, že až po začátku toho turnaje, že jo, takže pro ty vlastně turnaje, který začíná, já nevím, pozdě v noci, tak je jasný, že tam jako moc lidí si to zkoušet nebude, to bodování. Ale třeba teď zase začíná turnaj Vera Sandhagen, tak je to už od 9, tak zase si můžou zkusit to bodování. Není na tom nic těžkýho, takže... A myslím si, že jako každý aspoň si může... Musíme vyzkoušet tu funkci toho bodového rozhodčího. Dáš tam vždycky vzorový bodovací lístek od toho Sutherlanda? To spojíme to s tím Octagonem, si myslím, teď v dubnu budou dva turnaje, tak tam se to jako pro ty lidi nabízí trošku hlavně spojit. Hlavně to pak vznikají bouřlivé debaty, diskuze, a takže takhle se to může trošku, ne podchytit, ale
bude o čem psát, a bude se řešit. A cítlo diskuse, jak jo. Můžeš třeba do článku pak dát, že nekompetentní fanoušci se shodli, že kompetentní rozhodčí to udělal špatně. Tak. V fantazi můžete samozřejmě typovat nadcházející turnaj Vera versus Sandhagen. A když jsme u toho, tak na něj pomalu půjdeme. Yes, dejte odběr, like a zvoneček a my jdeme dál. Ještě bych chtěl říct, že v sobotu startuje PFL Europe. Mm-hmm. První vlastně evropská sezóna PFL. Je to nějaký zajímavý jméno? No, jdou tam mezi sebou Marta Valiček s Cornelie Holm. Okay. Vlastně dvě bejvalý to. Octagon veteránky hned se chytly to proti sobě. Měla tam být i ta Klára Risingnuol, nebo jak ona se jmenuje? Klára Ricci. Tak ta měla jít s tou největší favoritkou, s Dakotou Dičevou, ale nakonec se zranila, takže o to přišla. Odkud ta Ricci? Francie nebo Itálie. Ale jakože s kým zápasila? S Rodovou. Jo, to je ten nejsledovanější zápas Octagonu, jeden z nich. Že to mělo podezřelé moc views na YouTube. No ale před 5 lety. No jasně, ale má to několik milionů. Asi to bylo ono. Okay. Honza Drobeček píše koment na to storíčko. Pozdravuj kluky, ještě jednou děkuji za sledovačku, vydařená jako obvykle. Omylem se nechal na baru nezaplaceného jednoho paňáka Malinovice. Příště no, vyřešíme. To já jsem bral tam. To tam asi omylem bylo víc takových věcí. Omylem jsem tam bral víc věcí, než jsem chtěl nakonec, ale pak se to vysvětlilo, takže všechno v míru. Bylo to v jiném hrnečku. Všechno srovnáno a ještě jenom děkujem. Ne, tam Maca byl v pohodě. Tamto. Skrček, jako v pohodě bylo. Všechno pokrytý. Ach, jo. V hlavním zápase Simeon Powell, taky talent z Anglie, v polotěžký váze. To je ten neporažený obrovský. No. Někde jsme ho viděli. Já si ho pamatuju, že vypnul Freda kolenem a že se skloňoval s penězem. No. Podle mě byl na tom turnaji Jindrova Harrison náhodou, že jsme to koukali. A máme tam Luise Monarcha. Toho budu hecovat já. Jaký je kurz na něj? Já nevím, jestli je to vůbec vypsaný, teda tady to. A tak toho si zahraješ už z principu, ne? No jasně, tak tady má bráchu, tyho. Kolik jeho bratrů už padlo z téhle dodávce, no. Ale bojové sporty, PFL, jo. Luis Monarch, 1,85, na toho druhého taky 1,85, takže to je jasný. To je jasný, že si zahraješ oba. Ne, že si zahraju to. Monarcha. A Cornelia Holm versus Marta Valiček. Marta Valiček, velká favoritka za 1,35, Cornelia Holm 2,94. Ricardo Nosgilia je tam, co tady šel s Viktorem Peštou. A jenom když jsme jenom u PFL, tak jenom zajímavost, Dacik má další zápas, nevím, jestli si toho všim, toho Stardownu. Dacik jde se Santosem, no. S tím, že je to Ural FFC, no. Santos má poslední zápas PFL, ale je to nějaký Premier Fighting League. Jaký ale... Santos? No, teď chci to říct, šel se Štyrkovem, s Emilianinkem. Aha, Jeronimo dos Santos. Okay. Je to možný. A má nějaký bilanci 44-24 nebo něco takovýho. Že ten stadion byl jako zajímavý, že tam po sobě jako, nebo řval spíš ten Santos teda, byl takový jako vyhrocený a mě pak až došlo, že to je Dacik, to je taková ruská. Yeah. Jako legenda je možná silný slovo, ale jako radím o tom Urban víc. Urban legend, ten byl spíš asi, no. Jako, to je, tenhle, no. To je blázen ruskej a hele, jako ten utek jako z psychiatrie do Norska a hele, fakt je lepší si jako přečíst jeho příběh, jeho životopis. Takže a Dacik. Jako zabavit se na a naposledy v posledním zápase zničil Emilianinka Alexandra v boxerském duelu nějakých 18 sekund, nebo tak nějak to bylo tuším. No takže jako není úplně marnej na to, jaký je blázen. A když jsme u PFLka a Santose, tak oni vydali nějakou tu kartu, kde je i Mareta. A okay. jsou tam docela dobrý matchupy. Ale to je zase PFLko už ta americká celosvětová sezóna. A to je za měsíc. Myslím, a Marlon Moraes tam jde. Že to startuje. Ten Burgos by to měl být taky, ne? Asi. No jestli nevypadnul, a když ne, oni původně už měli spolu jít tyhle dva,
A já nevím, jestli to rádio hledá, nebo... Jenom u toho Dacika, tak on ve svém prvním profesionálním zápase porazil Andreje Arlovského. A na to se podívejte, když tak jak. Jak? No říkám, na to se podívejte. Ale jsme odbočili, ale vrátíme se k UFC, kde nevím, co vzít nějaký z té prelims karty, co zmiňovat. To určitě. Asi stačí ten nahoře prostě, no. Protože... Tak hlavní zápas prelims karty je zápas v rámci mužší váhy Perez versus Manel Cape, který šel naposledy s Davidem Dvořákem právě. No. Perez je asi historicky s největším počtem zrušených zápasů, podle mě jako v UFC, že ten má od roku 2019 11 zrušených zápasů a z toho snad 8 nebo 9 je po jeho chybě. To už není dobrá vizitka. Ne? Že tam má snad dva zápasy s Askarovem, kdy se zranil Askarov. S Pantožou něco? To byl ale on, to byla jeho chyba. Jo, takhle, OK. Pak tam má Kajkaru France, kdy se zranil Kajkara France, no. Jinak je ostatní všech s Metem Schnellem. Pětkrát měl jít s Metem Schnellem, jednou to bylo kvůli covidu a čtyřikrát kvůli němu, teda, že byl buď zraněný nebo něco takového. Takže... Si pamatuju ten zápas, kde šel s Benavidezem a tam jako... Dostal hrozně po hubě a ještě rozhodčí to nechal bejt, takže on nějak Benavidez myslel, že už Perez jako domlátil s tím, že bylo hodně na místě si to myslet a rozhodčí to ještě nechal, tak ho tam znova domlátil a pak ještě něco takového, že prostě dostal 2-3 TKO za jedno kolo, takže to se ten člověku podepíš, že bych pak rušil zápas za zápasem. No a nicméně teď má aktuálně dvě prohry v řadě s Davisonem a s Pantožou. No takže... Počkej, to úplně snížil zápasový tempo, protože Perez šel o titul s Figueiredem a to byla možná první obhajoba Figiho. Ty krávo, tak to je prošedivě. Naposled zápasil v polovině minulého roku. Ježiši, s Amirem Albázy měl jít. Hmm. Tak to je dobrý, jak to bych to taky rušil, ty mače, jsou docela soupeři. To je jako, on je jako na tady to dost extra, no. No a proti němu Cape, který žil, měl ten náročný vstup do UFC, ale pak 3 výhry za sebou. Zalgase, porazil našeho oblíbence. Atraktivní výkony. Věřil bych mu znova. Jokuany versus Durájev. Radíme, koukneš na kurzy, prosím, i u toho Pereze. Jo. Na ty páči. Jdu na to. Jo, jinak hned první zápas je Tamires Vidal, víte, kdo to je? Ne. No to tady porazila Martinu Jindrovou na IAF. Okay. Aha, jasný. Tak to je dobrý. No, vidíš. A už má jednu výhru, hlavně v UFC, a teď je celkem outsider s tou Hayley Cowen. Za 1,95 je na ní kurz. Ten Steven Peterson, je to ten... Ten magor, jak má Superman. Hrudník po této? Jo, je to on. Tak ten vyhrál na tu otočku, ne? Nejšílenější. Jo, tady, protože ten Bravo dal otočku a on dal otočku, logicky. Jo. No, ale jdeme na tu hlavní kartu. No. Albert Durájev je outsider proti Chidi Njokuánimu, 2,22 a 1,60 na Njokuánimu. A ten je rozjetej? Ne, ten dostal vlastně od Robocop. Hmm. Ale Durájev, tak ten jak měl dobrý start do celá UFC, tak pak už to šlo trošku dolů. Ten prohrál s Baklim, ne? No tak on měl dva zápasy v UFC. Jeden vyhrál, jeden prohrál. Jo a ještě vlastně jeden musel mít, protože byl problém s těma vízama, tak to měl v Abu Dhabi, nebo v Emirátech. V Abu Dhabi šel s tím Kopilovem, no. To pak to... No, nevím, jako Durájev není špatný, ale asi z nějakého důvodu je outsider. Njokuány není špatný, ale zase prohrál ten poslední. A to byla ta velká válka vlastně s Rodriguezem, tak vůbec nevím, co si o tom mám myslet normálně. Válka. Ani já nevím. Nesázím. Dal bych na body, že to skončí. Tak počkej, jak to můžeš říct, u všeho nesázím, protože nesázíš. Další zápas, když přejdeme, ať se necyklíme, Andrea Lee versus Macy Barber, bývala obrovská naděje, která se trošku stopla.
Tak ona si dala to hrozný předsevzetí, že chce být nejmladší. No, jasně, smrt řešili. No a pak prohrála s Modafferi, takže to nebylo úplně na místě. A ještě si zrakovala koleno, myslím, že v tom zápase zrovna, takže... Cufňukanou Uršulou. No a... Furt má dobře nakročeno. Teď má 3 výhry v řadě, porazila tu Maverick, do 30, takže ho taky vkladal velký naděje, pak De La Rosu a Jessica Ai naposledy. To ukončila kariéru potom, Jessica? To, kdo ví, veď, to, ona to ví to, snad. Takže Barber zase jako má nakročeno. Uvidíme, no, vkládám do ní naděje furt. Andrea Lee není špatná, ale taky ty prohry tady byly, tady bych věřil spíš Barber, no. Tak je na ní malej kurz, 1.34 a na Andreu Lee 3.03, to bych si spíš vsadil na tu Andreu Lee. Že to nějak uválí na body. No. KGB. Další zápas se stopou na slovenskou scénu je Nate Landwehr, přemožitel Lajoše Kleina z minulosti a jde s Austinem Lingem. A kde je Austin Ling? To je zrovna se chci, zrovna se dívám. Ten měl být na minulém turnaji a nebyl. A nebyl. A měl jít hlavně s někým jiným, podle mě. Má tady výhry, má tady prohru se Zalalem, výhru nad Kilbernem a výhru nad Saldanou, což nejsou žádný úplně jakože... Saldana je ten debil, jak dal to koleno na zemi, že jo, posledně, protože tomu Woodsonovi, jak mu vzali botoblatoremí, zapamatuješ ty to? Ne, ale je to možný. Sestřelo toho Woodsona strašně, ještě na něj ukázal a dal mu koleno na zemi a vzali mu bot a díky tomu... Jo, on měl být na tom už Jan Dvališvili, že tam měl jít s Ricardem Ramosem. Když je Landwehr měl posledně ten zápas s Onámou, tak to se hrozně zapomíná, ale válka. Jeden z nejlepších zápasů minulého roku určitě. Věřím Landwehrovi, jaký je kurz? Malej, veď? Malej. Landwehr je hrozný magor taky. Austin Lingo, to. Na tom to vidíš už. No, pak máme v hlavním... Počkej, 1.42, Austin Lingo 2.70. Zahraješ ty? Zahraju si Linga, no. Pinga. Ježiš, Pinga. Takže klasická po prohředu od titul Holly Holm. Ty kolik už je, ty? Tak 43. To ne. 41 je. V říjnu 42. Jo. Právě celý život stejně relativně. Ono to je těžký typovat, ale je to tak. A jde s Janou Santos. Dříve Kunická, jo. Která naposled prohrála s Aldanou. A která nedávno porodila. A podle všeho fajtila. To se řešilo, že fajtila těhotná nejspíš, ale bylo to tak nějaký jako sporný kolem toho, ale... Tak jako, že se hodně mlžilo kolem toho. No. Což ale... jako by se mělo odhalit, že protože holkám vlastně dělají těhotenský test před zápasem, aby se přesně těm situacím předešlo, ale asi se to nepodchytilo. Každopádně asi jako všechno je v pohodě, dítě je v pořádku, nějak se to neprojevilo, takže... Už nevím, co od tý Holm čekat teda, protože posledně šla s tou Caitlin Vieirou a bylo to strašně těsný. Mnohý z nás si mysleli, že vyhrála Holm, ale nedal jí to. A ona vždycky jako má takový, teď už takový profesorštější výkony, že předtím šla po těch finiších víc a teď ví, že to vypinkávat radši. Já právě se dívám, jako kdy naposledně ukončení, tak je s Bečko Hejou v roce... Tak to je hrozně dávno, tak 2017, to bylo takový to, jak tam Beč ukázala, ať do ní jde. A ona přišla se pro ten headkick, ale... Víš? Od té doby jako výhry na body a je to takový... Anna Kurníková MMA, to je tenhle styl. Takový jako málo záživný styl, už takhle mě třeba některý ženský zápasy nebaví a nějak mě to jako... Ale u Holly aspoň vidíš, jako, že má tu techniku, jo, to že jo, je šikovná, ale určitě. Tak nějak už si uděláš nějakou představu o tom, jak ten zápas skončí, typneš si, že na body a pak to je 4x po sobě pravda a po pátý už se nenatchneš, no. Takže... Ale říkám jako Holm, že hraje, ale asi to se... Ani nevím, jak je to žebříčkové, myslím si, že nejsou ani jedna už blízko k tituláku, ne, teď. Víš, tam holky jsou vždycky blízko k tituláku stejně, skoro, no, ale... To je pravda, no, jako, jak jsem říkal, Holly Holm prostě, tak ta byla známá tím, že snad dvakrát šla do tituláku potom, co měla prohru poslední zápas, že stejně neměli tam koho dosadit, tak ji tam poslali, protože věděli, že je šikovná prostě, no, že třeba... Já jsem hlavně furt... Jermaine Durandem měla tu hroznou... A jo, tam vyfasovala vždycky po několikrát po gongu, ještě chytla. A i z Chris Cyborg, která tehdy šla, no. Já jsem nevěděl, že furt je jakoby aktivní ta ženská featherweight.
Jakože tam je Amanda a kdo? No a nikdo, ale no. Furt jí patří ten pás, že jo? No to jo, tak a furt to uváděj. A tak občas ho obhájila, no, ale spíš jako ranking, když neexistuje ve vás, tak je úplně jedno, kdo tam je šampion. Skautujou, vždycky najdou jednu holku za rok. A... No, že teď ne, jednu přemluvej, aby přibrala do toho. No, no, vždycky, jak vidíš vlastně, kolik má Brazílie šampionů, že jo? Tak Brazílie má teď konc 3 šampiony. A 2 z toho. A dva jsou Juniors. Jo, takhle, to mi zase nepřekáží. Když to hodně. Jednou za rok obhájí, tak co? No a ona to neobhajuje ani jednou za rok. To. Tak to chce nějakou novinařinu pořádnou. Musíš do toho rejt. Od toho jsou tam John Morgan a tady ty. Jo, ten určitě, jo. Kým napiš na Twitteru, který máš rozeběhle. Kdy mu vzali obě židle, vole. To se jenom mimochodem, když se úplně vrátím, když jsme to teď otevřeli, se řešilo to, že Gejčí a Usman, ne, že by jeli z Čečny, že jo, na ten zápas, ale byli nedávno, že jo, Kadirova, vůbec se to neřeší a mluvilo se o tom, že samozřejmě to je jako... To nebylo jako... nedávno, ale oni tam jezdějí pravidelně hlavně. Já si dělám srandu, že nejeli odtamtud, ale že se to řešilo třeba půl roku zpátky, že tam prostě jako byli střílet a tohle z toho a že to je samozřejmě legitimní otázka, kterou ale nikdo nemůže položit, protože tím by se jako... udělal jako stopku, že jo, v UFC, kdyby se jako zeptal na tiskovce Gaethjeho. To není vtip, fakt tě vyšmeknou, tak prostě... nebo tě tam pozvu a dej ti někam, kde nejseš vidět a nedej ti mikrofon. To je ta otázka, která se prostě nehodí a ví, že tím si jako prostě zabiješ tu možnost a zas pro ty novináři, který jako jsou živí z toho, že jsou jako na těch turnajích, nebo nevím, jak to říct, tak je to prostě jako obrovská velká motivace se na takovýhle věci neptat, jo, takže je to taky jako trošku smutný, že to UFC vůbec nějak jako nereflektuje, ale že jo, taky máme tam Chimaeva, který mohl dát děti diktátorovi a je to legitimní, že jako titulový vyzývatel skoro jako ve dvou váhách, takže je to takový jako zvláštní tohlesto, no. A pak se tam jako řeší nějaký jako různý delikty jiných bojovníků a tohlesto, ale tohlesto se jako přechází bez povšimnutí, tak a to jenom jako, že když jsme byli těch novinářů, takže že jako samozřejmě, že Zidane a takový lidi jako do toho pravidelně rejpou, ale to jsou lidi, kteří se jako UFC ani jako nepřiblížejí, protože prostě nedostanou jakoukoliv možnost. A kdo do toho rejpe? Karim Zidane, nebo Zidane? Zidane, aha, jsem myslel. Ten dlouhodobě jako se fotbalista věnuje jo, a Karim Benzema, že spojili. To... ale že on není ani jako MMA novinář, on se zabývá tou situací vlastně v Čečensku a plus do toho má ty veškerý sporty jakoby v Čečensku, no, jasně, že? Takže zabývá se dlouhodobě tady tou problematikou, protože historicky, že jo, ke Kadyrovovi jezdili to, ta další věc, tak jako Khabib pod něj dostal Mercedes za výhru a takovýhle věci, to prostě tam jako takhle zažitý. To bylo zase nejenom Rusáci, ale dřív tam jezdili Fabricio Verdum, že jo, no, prostě fakt jako všichni ty, co dřív něco znamenali, že jo, včera, jak jsem posílal, že Steven Seagal otvírá školu Aikida, ty vole, Akademie Aikida v Moskvě, ty vole. A budou se tam cvičit ruský vojáci, ty vole. A tak naštěstí jenom Seagalovo techniky. To moc nepomůže, no. To je, ale že takovýhle člověk, jako který je prostě světově uznávaný, to, no, tak jo, jde tak... a propůjčí prostě to jako dlouhodobě v Rusku svoji jak... tvář, to jo, tady, ještě, tady ještě proto. Depardie, že taky. No, taky, no. Je lepší bylo na Seagale, jak všichni se rozebíhali vždycky takhle, ty vole. Oba dva mají ruský občanství. Ale jako muž cejchem smrti, to by bylo dobrý. Si pamatuju Aljašku v Plamenech. To už tam šlo jako být slabší, podle mě to byl ten zlom po to Aljašky v Plamenech. No, už to nebyly Bčka, ale Cčka. No. A ten Copánek, stylař. No to jsem jenom jo, a tak on naučil Andersona ten frontkick. To je pravda. On jakože tisíce let no, používaná technika Anderson Silva byl uvedený, nebo byl oznámený, že bude uvedený do síně slávy, na to bychom málem zapomněli. To je další věc. UFC k tomu udělalo moc hezkou, jako zase moc hezký video. Což je takový to, jak vždycky tady jako kritizujeme, že se s nima jako neloučí, tak tohle to je zase pravda, ta úlitba je, že opravdu, když už přijde ta řada na to uvedení do síně slávy, vždycky to jako většinou velkolepý a ve velkém stylu, takže vlastně to asi řeší takhle čo? Nějakým způsobem. Tam říká vlastně TJ Dillashaw, že Anderson Silva předváděl Matrix ještě dřív, než byl vůbec jako Matrix uvedený, takže... Tak to jsme odběhli a vrátíme se k UFC. Dobrý, vaříme zápasu. Dneska z vody hrozně, takže musíme odbíhat právě. Hlavní zápas očekávám pořádnou sekadou. Válka. Moc se na to těším, tyba, protože... Jako... No a koho favorizujete hned takhle jako první dobrá? Hele, první dobrá Cory, ale Chito už mě tolikrát překvapil. Už jako třeba i tím, jak ukončil kariéru Piquetovi. Jako to už je dávno, tak od té doby si říkám, že ho nikdy nepodcenit a tady ty dva jsou nejlepší kopači v té váze, že to můžou hodně rozhodnout všechno.
No Vera je outsider teda, jako v tom zápasu za 2,50. To je možná moc. Čekal jsem třeba 2, že tam bude nebo něco takového. Ale... No. Já bych právě, jako to, co říká Honza, že bych věřil tomu Verovi, že opravdu v těch x posledních zápasech... 4 jako, poslední oponenti, jak dopadli. No právě, jako, že nejenom překvapí, ale že je drtivej. Takže... A máme takový brutální styl, no, že moc se na to těším. Vlastně se melovo zraní. Taková ta břitva, no, prostě. Rob Fontek to schytal, tyvo. Rob Horn, Davy Grant, ty dopadly sice na body, ale dopadly možná ještě hůř než vlastně Dominic Cruz a Frankie Edgar. Tyhle. No ale u Cruze vidíš, jak na něj letí ten high kick a hned jak je ta noha pryč, tak je ten na super roztříštěnej. Trošku jak teď MVP a to koleno. Že jako u toho Dominika fakt si viděl, jak se tam do toho jde. Placatka, no. Frankie Žabáčka, no. No. Ale jako... Teďkonc vlastně včera jsem psal vyjádření Coryho, který říkal, že vlastně Vera má na něm jedinou výhodu a to je síla. Že jako bude, hrubá fyzika. No, jako v úderu, že tak, že na to si musí dát největší bacha, že jinak grappling, wrestling, jeho kickboxing, že bude prostě v tom bude mít výhodu prostě Cory. Akorát jediný prostě. A myslím si, že to tak asi bude, že nejvíc může Vera překvapit nějakým jako tvrdým úderem, který ho může dostat Coryho do problémů, takže. Cory šel posledně s Jadongem a tam si hrozně připravoval, že furt z začátku klinčoval, že se snížil a svázal to, zavřel to na té kleci, tam třeba okopával, ale jak mu na to udělal 4x, tak až potom prostě se začal rozjíždět útoky. Že jo, že pak třeba se snížil, dal koleno, snížil se, dal zvedák, ale že si ho tím hrozně připravil a pak to skončilo na ten hnusný kat, který už jako 2 kola byl takový, že možná se to mohlo ukončit a potom 4. kole už to ukončili definitivně. No ale... Co jsem tím chtěl říct, že Cory je prostě komplexní, no. Že může to hrát i tam takovouhle strategii a může Veru zkusit utahat. No, říkal, že zkusí jako wrestlit, grapplit, prostě všechno možný. To by mělo, no, aby to... Vera takový zase zarputili, víš, co tam prostě jde přes ty údery a jde si pro tebe, trefí tě. Kolik máš času? Já čas mám. Máme 10 minut, máme. Právě koukám akorát. Ale za mě, jako... říkám Veru s tím, že se těším na ten zápas jako obecně. Fandím Korymu, mám rád oba dva hrozně moc, ty vole. To mě mrzí trošku, když to proti sobě, ale na druhou stranu fakt násilí. Yes. Takže zkusím Koryho a uvidíme, no. Jaký je tam kurz, to jsme asi neřekli 2,50. Ještě. 2,50 a na Koryho 1,45. Či to má vždycky takovýhle očíčka na každém story, ty vole. Ten si musí, kde žije, v Kalifornii? No jo, ale je z toho, ne, z Venezuely nebo odkud je? Z Ekvádoru. Ale trénuje u toho, že co trénuje RD, Petenera, André Petenera? Ne. Tak nevím. RVC a Jim, tyjo, kurňa. Mám... Byl tam u něj Strickland, jak tam měl problém s tím trenérem jiu-jitsu, jak teď umřel, tyhle, nespomenu si. No, nevím, jak je to gym vůbec. No, to je, kurva. A to je známý trenér, kuroňa. To řekne úplně neznámý. Ale ještě... Víte, určitě všichni. Určitě je zajímavý a to asi se bude líbit hlavně tý poličnímu štípačovi Radimovi, že říkal, že měl fakt jako 100 street fightů a vyhrál tak půlku. To je upřímnej. Tak. Mně se líbí, jak je v každém zápase jiný. Jo, tak... Když dělali tu koláž, jak vypadá před každým zápasem, tak je to 20 různých vždycky, jako lidí. Když si děláš registraci na jeden zápas vstup, na triál, jako když jsem v Londýně šel do posilky jako Jan Novák, Honza Novák, pak Diakritika. Jason Padel. Vymýšlíš. Jo, vím. Okay. No, od doby Spinga. Mm. Ale to, že jednou má knír, jednou má plnovou, jednou je nakrátko, jednou má dlouhý vlasy. Fakt, vole, jako když chceš být slavný, tak je to asi trošku nepříjemný měnit to, jak vypadáš, ale když už ho znáš, tak ti to přijde zajímavý, no. Ještě nějaký novinky, nebo už? No jen když jsme u trenéru, tak jsem ráno koukal, že Conor zdysil celou trenérskou scénu a vyzdvihnul svýho Johna Kavanaha, že je to nejlepší trenér dlouhodobě a ostatní, že stojí za hovno jako Firas Zahabi a Mike Brown a Mendes a všichni, že jako stojí za nic, takže...
jenom John Kavanagh je nejlepší trenér na světě asi, dlouhodobě. Asi tomu dal hodně šancí Conor, hodně trenérům dal šanci. Objel to všechno, no. No. Takže víc vlastní zkušenosti. Jinak s Conorem je to furt zamotaný, furt se řeší ten jeho nástup do USADA testování s tím, že on se jako tak nějak oháněl tím, že komunikuje s USADou a že jako z toho vyrozuměl, že mu stačí ty dva negativní testy, ale USADA na to hned reagovala, že jako ne, že prostě půl rok prostě bude v tom programu a dá dva testy a Conor se trošku načertil, že jako z něj dělají lháře a takovýhle, takže je to tam kolem toho takový... Jo, no, vy myslíte, že můžu vypomnět testy, chcete fakt? Vám nestačí moje slovo. A že měl za sebou 70 testů, že nikdy nebyl testovaný a je to takový jako zvláštní, tak prostě tam do toho buď jako vles, nebo tam je nějaký asi problém, že jo? Asi máš nějaký ještě, jako potřebuješ něco, aby dojelo, nebo nevím, je to takový divný. Je agresivní, vole, z toho testáku, no. Ne, asi. Tak... Nebo je to hra, jenom. Nebo, ale je to takový, jako, zase takový jako PR, takový, jako, že... Dejna řekl, že to není jeho problém, že mu to je úplně zeptejte jako se, že uprdele, no, hod, že tohle to vůbec neřeší, takže... Golden snitch. Každopádně, jakože pokud má ten zápas být v září, což tak nějak se jako o tom mluvilo, tak by měl teďko do konce března Conor do toho programu vstoupit, což se samozřejmě nedozvíme, protože to všichni už je kontrolují pravidelně, jestli tam není, takže čekáme stále. Stále nic nepřichází. No a z novinek, tyhle, já to tady jenom... Známená pyramida RFA. Pravda. Kde je celkem zajímavý složení. Butenka jsem tam viděl, no, je tam šamana. David Kedžuk se vrací. Adam Dvořáček, Adam Jakubík, Alexander Butenko. Ta druhá čtyřka, to jsou Martin Prázdný, Michal Šamandobiáš, Martin Horínek a Jan Fajk. Takže tak, no. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože jsem se divil, že třeba Butenko kejvil na to, že půjde tři zápasy za večer. No, je to pyramida, kde musíš pyramida, dát tři zápasy za a večer. A jak je to podchycený s tím, že třeba vyhraješ jeden, dostaneš nějaký prachy, vyhraješ dva, jo? Protože si říkám, že Butenko fakt asi jako bude zvyklý na podmínky dobrý. A tady jste pro něj risk. Tak asi všechno dneska. No, ale oznamujou se zápasy do O2 arény, já už teď můžu říct, že Kuba Tichota půjde asi eliminátora s Ahmedem Vijou, zároveň Matěj Kuzník tam jde s Legierským, a co tam pak máme? Pak máme dva lidi v Bratislavě, tam jde Kotelík odvetu s Magnorem, což jako je zvláštní trošku matchup, ale jo, proč ne? A Vašek Holota tam půjde, ale to ještě nemá vypsaný. No a v Liberci vlastně to hodně, tak to už se nám blíží, no, tak to bylo za dlouho probírat. Proberem. No a tady asi hele nic, nějaký tady koukám jenom věci, to už nemáme na to čas a jenom, že Jeff Molina je asi prvním bojovníkem, který se přiznal k nějaký, jako, nebo přiznal, to musel, znamená, ale jakože doznal. Tak nějak jako přišel s tím, že je bisexuální, protože prosáklo nějaký video, který nemělo, tak je asi prvním člověkem, který přiznal jako nějakou jinou orientaci z těch bojovníků, z těch vysokoprofilových, samozřejmě jich bude víc. U holek se to řeší úplně jinak, ale že z těch jako UFC borců je asi jeden z prvních s tím, že... U holek je halo, když jsou... No, tam, říkám, tam je to jako úplně jinak a Nunes je úplně, že ambasadorka tohoto všeho, ale a Molina je vlastně teď i ten... Teď se narodilo dítě Germaine de Randamie, která jo, má partnerku. Koukal jsem. A Molina vlastně ještě řeší, že je suspendovaný v té kauze kolem toho sázení, kolem Krause, takže teď se to na něj trošku jako tak nějak navalilo, ale vzal to jako... Nevím, jestli se ctí, nebo prostě musel, prostě uniklo video, tak jsem říkal, že si k tomu prostě musel takhle postavit, že se samozřejmě bál těch reakcí. A hlavně ta komunita to vzala dobře, co jsem koukal jako na reakce. Měl říct, že to video, že to byla jenom prohraná sázka. Vždycky zapadalo do sebe. Ale že se jako, chápu to, že se bál jako o tom mluvit, protože prostě je to hodně jako maskulinní ten sport, že jo, a bál se jako reakcí, ale že přišlo mi, že to jako relativně všichni vzali, jako, že no, tak jako... Jako jenom co? Strickland k tomu měl klasicky. To se úplně nedivím, no, takže... Ten mu napsal, že je snad zasraná buzna, nebo je, doufám, že nás nestopnou, to je citace na Stricklanda. No, zrušený video, žádná monetizace, radím v klepetech. Ne, za to může Strickland. No, asi. No, takže to je asi všechno. Zkus mu nasadit pouta. No. To a jiní, ty a oprávnění. Vidíme se. YouTube mu nasadí pouta, ale... Ten by mohl mít asi kanál na YouTube, co Sean Strickland. No mohl, ale dva dny. No to... Dobrý. Tak jo, dobrý. Tak nás asi. O to sam. Děkujeme. Děkujeme za pozornost.
Like, odběr a zvoneček. A řekl tučňáček.